Dobrý den, vítám vás všechny na 11. zasedání zastupitelstva obce Vršová. Zastupitelstvo se sešlo v počtu 14 lidí, to znamená, že je usnášení schopné. Omluvený je pan Jaromír Méze. Nás 14 je, takže to je v pořádku. Pozvánku jste dostali. Má někdo nějaké připomínky k programu nebo návrh na změnu? Pokud ne, tak... Asi jo. Ano, asi. Ten bod, jak máme tam schvalovat odkupy pozemku. Který? Kterou vyslíš? To je v katastrálním, a teď myslím, je to bod 4.3. Je to v katastrálním území Vršová. A když jsem se hledala ty parcely, tak oni neexistují. Těch 1372? Ne. 1469/12, 1472/11 a 1467/15. Já jsem je hledala na katastru, na internetu, ale našla jsem je, takže nevím, jestli tam není chyba. Takže navrhuji tady ten bod stáhnout. Kde je o paní Cízková? Nevím, možná jsem se dívala. A není k tomu ani žádný katastrální výměr, jako žádný plán k tomu bodu, takže nevím, o čem budeme hlasovat. Nedopátrala jsem se těch pozemků. A je to na Zašovskou katastrofu, prosím. Právě jsem se dívala, tady to u Zašova. To je ta revokace té smlouvy, ne? S těma Čáňovýma. No to jo, ale ty pozemky nedohledáš nikde. A není tam minule to nebylo v tom přívoze třeba? To nevím, to už jsem se nedívala. Jsem se dívala tady na ten bod, já jsem si ty pozemky hledala. Můžu se teď třeba se rychle i podívat na ten pozemek a hledáš to. Z toho věnu, tak mi se to zapomněl. No, to si mě zbráčí to. No, to už je. Ty jsi to hledala na ten náma pár někde na katastru? Já jsem to hledala na městském katastru i na nahlížení do katastru na obou dvou stránkách a obě mi ukazuje, že neexistuje pozemek. Tři všechny tři pozemky. 1469/19. Možná jsem se díval špatně, ale... Já se tomu podkrovo. A tak tady se píše v KU Zašova. No takže by se nám přepsalo na Krhova. A my můžeme hrát na Krhovské pozemky? Že to v KU Krhova, my můžeme o tom hlasovat? Tak my můžeme koupit nebo prodat nechceme pozemek, který máme, nebo chceme koupit. Já nevím, jak to je, ale prostě my nemůžeme provádět, co neexistuje. No co neexistuje, no já jsem tam pak zvám asi být, no já jsem... Nemůžeme směňovat něco, co neexistuje. Číslo bylo odděleno 2000 metrů a bylo předěleno nové, a to nové jakoby neexistuje. No, ale my nemůžeme zvám něčem, co ještě neexistuje. Taky ho nemůžeme nejde. No, není. Otázka, jestli to teda někdo oddělil, na trep katastrální mapy, jestli to není zapsané v katastrofě. A tak to asi zapsané v katastrofě, si myslím, protože když to neschválili, tak to nemůže být zapsané ještě. Asi jako nový pozemek. No, tak ale nemůžeme o tom hlasovat. Že tam měla být stará dva. Tu starou to asi najde. Ale někdy 20 minut už to ještě. No nepočky, no ale dokud my to neschválíme, tak tam katastrofa. Nemůže být katastrofa, protože to neschválíme zapsané. Máme na zepět nějaký plán, asi víš, který byl přívozem minule. No to by mělo být dle geometrického plánu napsané tam, co to je. To je vlastně to, co jsme schválili minule, jenom jestli si četla, tak došlo k té chybě, že nejedná se o směnu nemovitostí, nebo tento pozemek nesměňuje s žádným pozemkem, ale inženýr Čáň vlastně a taky nejsou směňovány z pozemky obce Vršová, proto se musí udělat revokace usnesení a udělat usnesení nové, ve kterém bude darovací smlouva a směnná smlouva na ty konkrétní pozemky. Jo, já bych to zatím možná nevytahoval, pokud zjistíme, když podívám se potom do těch do podkladů z minulého zastupitelstva, pokud tam budou ty geometrické plány, jakože si myslím, že by tam bylo být, tak řekl bych tam. Takže to si necháme teda program tak, jak je, pokud nikdo nemá další námitky a navrhuji hlasovat o schválení programu, kdo je pro? Zdržel se někdo? Byl někdo proti? Nikdo. Takže všichni jsme pro.
zapisovatelku bych jmenoval paní inženýrku Evu Krčmářovou. Jako ověřovatele zápisu navrhuji pana inženýra Jirku Ivana a pana Trčku Pavla. Má někdo jiný návrh, kdo je pro tyto ověřovatele zápisu? Zdržel se někdo? Je někdo proti? Všichni znamená. Děkuji. Navrhuji členy na názorové komise, která je zřízená v jednacího řádu zastupitelstva, pana inženýra Davida Čáně, pana Vlastimila Těhana a magistru Ivetu Pavlicovou. Má někdo jiný návrh? Pokud ne, tak kdo je pro? Tady těto členy návrhové komise. Zdržel se někdo? Byl někdo proti? Ne, takže všichni proti. Takže dostáváme se k bodu 2, kontrola plnění usnesení minulého zasedání. Tam jsme projednávali vlastně žádost paní Kovářové a paní Mičelové na odkup pozemku, který těsně navazuje na jejich pozemek, který mají připlocený. A víceméně dospěli jsme k tomu, že necháme zaměřit hranici pozemku pana Krupy, pana Zdenka Krupy duším, který si oplotil svůj pozemek, zda je toto oplocení na jeho hranici. Při doměření se zjistilo, že pan Krupa má zaměřené oplocení provedeno přímo na hranici svého pozemku, a protože Kovářovi a Mičelovi mají posunutý plot do obecní parcely, takže zúžil se průjezd této obecní parcely a vahunkům to teď dělá problém s příjezdem na jejich parcelu ze zadní strany do zahrady. My máme schvalovat kupní smlouvu pro paní Dagmar Kovářovou a paní Jarmilu Mičelovou tady na tyto pozemky. Myslím si, že jsme to dostatečně probrali. Já jsem včera ještě jednal s paní Mičelovou, předtím s Bahnovovýma. Trošku jsem doufal, že se domluví a že někdo z nich ustoupí nějakým způsobem, že se třeba ten plot posune, aby opravdu ti Bahnovovi tam měli přístup, nicméně k nějaké dohodě nedošlo. Proto my jsme teď, ta obec je postavena do nějakého takového rozhodčího postu a my vlastně tam ta parcela, která tam zůstala, není nikde vedená jako příjezdová cesta, nicméně umožňuje jakýsi přístup na ty parcely do těch zahrádek, je tam takové šikovné. Abych pravdu řekl, sám nevím, jak rozhodnout, teďka rád bych vyšel vstříc jak Bahunkům, tak Kovářům a Mičelům. Nevím, jak se k tomu vyjádřit. Už jsem navrhoval, skoro mě napadla už ta myšlenka, jestli to můžu dopovědět, že bychom prostě tu parcelu navrhli k odkupu celou, protože my jako obec ji tam nepotřebujeme a prodali bychom ji tomu, kdo dá prostě vyšší cenu a až se už ti sousedí do prostě chce. To je ale taková asi opravdu krajní možnost. Pan Krupa se hlásil, takže dám slovo. Já jsem chtěl k tomu akorát něco říct. Já jsem posledně tady nebyl jako na zastupitelstvu, takže nevím prostě, co všechno tomu předcházelo, ale vím, že jsou tady přítomní města, kteří z obou stran. Takže jenom velmi krátce bych chtěl říct, jak k tomu všemu došlo. V 80. letech byly tehdy ještě národní hromadou vykoupeny pozemky od pana Krupy k výdové zastavbě. No, čili už tenkrát se uvažovalo prostě na tom zahumení, že bude bytová zastavba po obou stranách cest komunikace, která tam dneska je. Došlo k vykoupení těch pozemků, jelikož se ale další dobu nic nedělo, tak mám dojem, že to bylo v roce 92 nebo 93, přišel pan Krupa a požádal prostě o zpětný odkup těch pozemků jeho. V zastupitelstvu se to schválilo, zpětný odkup, pod jednou podmínkou, že tam zůstane 3-metrový pás, jo, z té jižní strany, aby tam byl do budoucna eventuálně přístup k těm pozemkům. Čili tak jsme to prostě tenka schvalovali, možná, že si na to vzpomíná i Štěpán Maliňák a Jada Krčmář, protože byli v tu dobu tenka členové obecního zastupitelstva. Čili tím pádem jsme to takto prostě schválili a
tak se to nechalo. Samozřejmě, že tu dobu jsme neuvažovali, jestli tam byla nějaká komunikace nebo nekomunikace, prostě byl to obecní pozemek a v dalším průběhu se prostě mělo zjistit, nebo podle přání, dejme tomu, těch uživatelů nebo těch vlastníků těch pozemků, by se tam eventuálně i v budoucnu třeba mohla udělat místní komunikace, pokud by to bylo možné a byly by na to peníze, tak aby ta komunikace už sloužila jo, jako příjezd z jižní strany těm parcelám a těm rodinným domům. Určité celé akorát, jo, jenom nám vysvětleno prostě, jak k tomu vlastně vůbec došlo. Můžu pohlednout, máme tady jako pár takových věcí, přesně jako to říkal on. Jo, takže vlastně tady to bylo úplně přesně, jo, ale předtím, než došlo k tomu odprodeji, k rukovním zpátky, vyjíma těch 3 metrů, tak byly všechny rodiny nás tady, jsme byli obezváni, aby mohli podat připomínky, návrhy, případně něco, nějaký návrh nebo žádost o odkup. A myslím, že zastupitelstvo by s tím nemělo žádný problém, když teda byli to skoro metr vlastně v tom obecním, že by se těm krupům odprodalo ten metr necelý, nebo protože by se ta hranice do těch krupových posunula trošičku víc. Myslím, že v té době by nebyl, nikdo nepodal žádný návrh, nikdo se neozval, to znamená, že fyzicky tam má být 3 metry. Všichni s tím souhlasili. 3 metry, to jsme tak uvažovali prostě, no a 3 metry, já si myslím, že to je ani v tom geometráku původní. Je, tam jsou přesně 3 metry, po celé délce těch 6 řadovek, až vlastně po to vyhánkovo. Jo, ještě můžu doplnit, jak vzpomněl vlastně ten odkup, vlastně, když to odkrupu kupovala obec, tak je tam v té smlouvě, kterou jsem viděl na vlastní oči, že pozemek je vykoupen za účelem výstavby rodinných domů a komunikace k ním. A při navrácení zpět tam zůstaly ty 3 metry obecního pozemku, který by podle mého soudu, a si myslím, že podle zdravého rozumu, měly sloužit jako přístupová komunikace k těm řadovkám, které Žadovce se jinak nedostanou do zahrady, do dvora, než teda ze zahrady. Já si myslím, že to tak teda bylo původně zamýšleno. Jenom minutku. Ano. Tak jak řekl pan Bahonek, tak asi je to pravda, ale ta komunikace byla myšlena k druhé řadě bytovek a tam měla být 6 metrů. Že tamto pod tím sloupem je ochranné pásmo. Je to černé na bílém, je tam dáno. A divím se, že když to prodávali na zpátek, že to nikdo nevyměřil. Už tehdy by se zjistilo, že ty ploty jsou posunuté. Tak kde jsme? Vyměřené to muselo být, protože na to by byl hotový geometrický snímek. Tak to bylo to vyměřené. Tak asi, když tam kdyby to nebylo, kdyby to nebylo vyměřené, tak to nemůže vůbec podat. Tam musel být přesné metry. Takže když tam byl ten plot a vyměřili to, tak to potom souhlasí. Takže teď toto vyměření, co je špatné. Ale já mám takový plot, že ten plot tam ještě nebyl, jestli to vyměřovali. Plot je tam 30 let pomalu. 25. Ty byly hned. Já nevím. Protože máme doklady, kdy bylo požádáno o výkup toho na kraji a ještě bylo psáno tam, že plot bude daný zároveň s krupovým a hokem jako u cesty a tam je datum. Takže jenom tak, jak toto, aby bylo na upřesnění. Je fakt, že jak tady máme uvedené v dalším bodě, tak podle zákona by měla být nejmenší šířka veřejného prostranství, jehož součástí je pozemní komunikace, která tam teda teďka není, ale jestliže vůbec spočítala s tím, že tam tu komunikaci udělá, šířka komunikace zpřístupňující pozemek rodinného domu, tady je otázka, protože vy máte přístup vlastně ze předu a toto je jenom vzára, by měla být 8 metrů. Při jednosměrném provozu lze šířku snížit až na 6,5 metrů. To znamená, že pokud tam obec někdy počítala, že by tam chtěla dělat komunikaci, tak měla tam nechat si tu parcelu jakoby širší. Tam opravdu se zřejmě nepočítalo s tím, že se tam nějaká komunikace někdy bude budovat, ale že tam zůstane jenom ten přístup, ani ne příjezd, ale přístup. Ten přístup tam zůstávají teď, i když by si to ti kovářovi jakoby odkoupili a Míčovi. Na druhou stranu je pravda, že opticky, když se tam člověk jde podívat, tak teď je tam problematické s tím autem se dostat a mně osobně by přišlo vstřícnější a vhodnější opravdu ty ploty, které tam už jsou stejně zánovní a nedalo by to tolik práce posunout je na tu hranici
aby ten 3-metrový pás tam zůstal a dalo se tam pohodně dojet. Už z toho pohledu, že nejsou tam jenom bahnutkový, pod nimi je další řadovka, která taky padá, že je to tam v zoufalém stavu, když tam ten příjezd bude stížený, tím úřad zase si to někdo koupí, aby to opravoval. Takže z tohoto hlediska si myslím, z toho dlouhodobého výhledu, jako by bylo lepší, aby ta přístupová komunikace zůstala co nejširší a mohla se využívat i jako příjezd. No. Ještě chci chtěl. Jenom takhle, že mám tady jako takový data jenom z minulosti nedávné, že vlastně v srpnu 2013 rada od prodeji neschválila, komise výstavby nesouhlasila. V září 2013 zastupitelstvo neschvaluje od prodej. Výzva posunutí plotu dostali Kovářovi i Mičolovi. Dále se nic nedělo, v lednu 2015 zaslána výzva k posunutí plotu nedošlo k ničemu. A v září 2015 se najednou objeví tady žádost o odkup, znovu už po druhý nebo po třetí, jo, takže vlastně v podstatě se tady dvě komedie. Dvakrát to zastupitelstvo neschválilo od prodej a najednou by s tím všemu takovým mohlo dojít. Já jsem jenom chtěla říct, že jsem nad tím přemýšlela, nad tou záležitostí, protože si myslím, že to není jednoduché. Ať rozhodneme tak, nebo tak vždycky někomu prostě se bude zdát, že jsme mu ukřivdili. Nicméně jsem se na to dívala z toho hlediska, že tam není jenom problém tady tohoto odsunu směrem do toho našeho pozemku, ale že tam jsou ještě dva následující problémy. A to je u Kovářů v podstatě odsun do strany podchodníků a u Mičolů odsun v podstatě na Bahunku po zemi. A myslela jsem si, že jestli se ten přístup nechá tak, jak to je, a ty se neposunou, takže se asi vztahy naruší natolik, že Bahunkovi možná ani nebudou chtít prodat ten kousek té podélné části. A já začínám mít takový pocit, že by možná bylo dobré, aby každý nějak ustoupil. Jo, to znamená, aby v podstatě Bahunkovi ustoupili a prodali Mičolům tu část, která vlastně dosahuje podélně do jejich pozemku. Ale zase na druhé straně Mičolovi, aby ustoupili na té kratší straně a umožnili tam ten přístup. A když Kovářovi ustoupí taky z této strany, tak zase obec jim může prodat ten pozemek do toho podní nebo směrem k tomu podníku. Takže si myslím, že by to bylo takové, že by vlastně každý někde ustoupil, nakonec by se to tam nějakým způsobem dořešilo. Jestli můžu, tak v tom případě by musela i paní Kovářová ustoupit nám, protože je z boku i na našem pozemku. Mm-hmm. Jo, tak to už jsem neřešila to mezi vama. To je nicméně, já bych to tady z toho ze zadní strany v podstatě narovnala, tak jak je ten obecní pozemek, a za to by se prodal vlastně tam ten pozemek a věřím tomu, že Bahunkovi by zase prodali to, co je vlastně na té hranici. Jestli můžu slovíčko, my jsme tady s tím návrhem přišli v roce 2013. Přesně tady s tím kompromisem, co teď tady paní místostarostka navrhuje. To jsme mluvili s paní Mičulovou. V okamžiku, když jsme začali vyměřovat, vlastně, no, se vyměřil pozemek, tak se cukla prostě a když vlastně se s ním nejde. A to by si nejde. Nebo nepřišla, že by se domluvila, nebo by měla nějaký zájem, nebo chuť, nebo nějaký dialog. Paní Mičulová, potom, jestli teda můžu, po posledním zastupitelstvu a nějakým narážkám ze strany sousedů navštívila právníka, který mi řekl, nic si nad tím nedělejte, neřešte to, pokud se nedomluvíte, půjde to soudní cestou. Jo? Takže a tam se na to vstavuje přesně nějaký šikanostní zákon a já nevím, co všechno. Přesně, no, ty bylo to víš, které strany, takže... Jo, takže já vůbec netuším, mě se tam ta betonová zítka vůbec nechce bourat, jako, a protože si myslím, že když se posunu o 60 cm, tak to nehleje. A tam zasahujeme pouze 60 cm. Ale my jsme s tím přišli už za mnou, že budeme tolerovat, jo, a jsme schopni udělat něco tady s tou boční
cestu s něho, protože my tam taky jako nehodláme rozbourat jeho betonovou zeď a rozbourat si zahrádku vlastně a udělat tam prostě něco, co, co není smysl pro něj. Tady budeme dohadovat z jedné strany na druhou a já si myslím, že asi nemá smysl to tady nějakým způsobem řešit. My jsme třeba žádali o to, nebo prosili jsme vás a vy jste nebyli za těch 30 let schopni si udělat ani fasádu. Nám se tam taky nevidí. Neřešte. Máš problém a myslím, že... To můžete jednat. Já si myslím, že tímto, prosím, jestli něco jednu věc, že furt se jedná o nějaké cestě, jo. Tam vlastně cesta může být jak akce, ale je tam podle geometrie, nejsou tam 3 metry, je tam 2 metry 80. Jo, když se to dá přesně. Nikdo, kdo vozil materiál tam a nejezdil předtím po té cestě, nikdo tam nebude vyjezdit ani teď. Protože tam nikdo se z té cesty nestočí, ani pro ty, co budou stavět. Takže tam se jedná o to, že je to bezvýznamné, jo, to upravovat. Protože je tam ještě sloup a my, když ten plot postaneme za sloup, tak ten sloup bude ještě v té cestě těch 3 metrů. A ukažte mi řidiča, který, já nevím, pojede, já nevím, těch 30 metrů rovně s nákladňákem nebo s návěsem, musí vjet naproti přes cestu rovně na pole, aby se srovnal a teď, aby zacouvával mezi ten plyn a pot, když se posuneme. Takže to je prostě úplné demagogie, o čem se tady jedná. Jo? A pokud jde o ty hranice, sami víte, nebo já jsem neviděl ještě vyměření jako geometrický plán, kde je napsané, že hranice jsou vyměřeny přesně. Ony jsou vyměřené v určité toleranci. A ta tolerance nejpřesnější v Zašově je 40 cm. Pane Bože, tak jak se jedná chodník u hranice, tam je 25 cm. To bych vůbec neřešil, toto. A toto, co je tady vzadu, je 55 cm v rohu. Jo, 55 je v rohu. Takže my teď ten plot máme takhle a tady je 55. Když my se posuneme, tak bude za sloupem, ten sloup tady trčí do toho. A tady odsaj od té hranice, po tu hranicu, přesně podle geometru je 2 metry 85, žádné 3 metry. Takže když se to ještě toto, ten sloup změří, tak tam nikdo neprojede, to prostě nemá význam. O to nám jde, no to že to nebude platit. Ale tady je vyměřená zahrada, no. Zahrada, kterou je nosící vlátky. Ano. Takže podle mě ta úvaha pana Kuby byla taková, že právě tohleto nekdy nechal vyměřit o tuto vzdálenost dál, což může být zároveň nějakých 5-6 metrů. Tady 6 metrů, to je cesta, která měla být těm žárovkám. Ale pan Krupa toto neudělá. Malý to vedle. Pan Krupa toto neudělá, jo? Pan Krupa to neudělal, to udělal obec tehdy. No, udělal obec tehdy. Takže pokud to měla být cesta, tak kdyby ta cesta byla plánována tady. Toto je ochranné pásmo pod VN. Kde je to dokonce černobílé, jsem to minule říkal paní místostarostka, říkala, že to není pravda, mám to tam na papíře, kde bylo přímo, když se prodávaly parcely, nebylo 400 metrů, ale 350 jenom dáno kvůli tomu, že je tu to ochranné pásmo. Proto byly parcely zkráceny všem. A je tam napsané, že tady nesmí být žádné stavby, žádné prostě to ty věci. Takže to je vlastně ochranné pásmo a přístupový chodník k zahrádkám, který, jak jste říkali, jste se tam nechali kvůli tomu, aby se lidi třeba dostali ze zahrády. Nicméně ta dílovika si myslím, že byla tehdy tak. Tady, ano, že tady bude cesta 6-metrová, normálně na příjezd to těm parcelám, jako těmto bytovkám. A normálně přístup tam, ale říkám, nemá to žádný význam. Tady jsou 4 sloupky a je uřežu, posunu, ale chci vidět, ať tam ti lidi jezdí. Když tam nebudou jezdit a půjdou za Krupou, že tam stejně pojedou, to tak, tak to nemá žádný význam. O to jde. Nejde o to těch 40 cm nebo co? Já nevím, my to posuneme. A to samé, že je tady to ta hranice, je o 25 cm. A zase máme doklad při odkupu, protože ta parcela byla to tak užší, pak se že dávala žádost na odkup tady toho kousku. A přímo tam je, že se plot narovná s plotem Krupů, kteří měli plot už předtím postavený. Je to zase černé na bílém, takže ti lidi se předtím tenkrát dohodli a teď najednou někdo tu chce jezdit nákladňákem. Jednak když pojede nákladňákem na neupravené hlíně, tak ploty poničí. Pokud nebude zpevněná cesta, tak rozhodněte, jak myslíte. Ale potom bych chtěl vidět někoho, ať se nám přijde omlouvit, že nám to tam někdo zničil, to posunuté, anebo že tam nejezdí.
To bych chtěl vidět, jak byste se pak tvářili. A jenom slubu, teda nevím, kde bude pán tu jistotu, jako že tam bude jezdit 20-metrový kamion. Tak ne, bude tam stavět někdo. Samozřejmě, někdo tam nepojede 20-metrovým kamionem, pojede tam z Tatrovu nebo z Liasku, která má 2,44, to znamená, že když tam pojede s takovým nákladňákem, zacouvle tam, a jak tady pan uvádí, že tam může zapadnout na té trávě nebo něco, nedostane se z té kabiny ven. Jo? No, proto jsem měl domluvenýho tady pana s bagrem, s nákladňákem, že si tam to splanírujem, že si tam navezu kamení, že si to udusáme, že tam bude zpevněná cesta až pro všechny. Pro všechny. Pro všech těch šest řadové. To bylo ještě... Tím, že tam projede auto široký, který má 2,40, šířku i ta pelikánová vetřiska, jo, že tam zastavím a otevřu dveře, vystoupím, abych otevřel dveře nebo bočnicu, abych mohl vysypat náklad, který tam dovezu. Tak to bylo, ta kamenitá cesta tam opravdu byla od pana Kolonka plán. S tím, že ten pán Krupa byl posunutý... O metr dál, předně bylo metr, byl o metr, byl poplý a teď se můžete podívat. Ano. A když to bylo ten metr, tak s vetřieskou jste tam neprojel, jste to strhl. Máme fotky, tam... máme dobře, fotky. Dobře, takže díky. Čipu, když se tam dovezl, zhodil jsem si šloubky, zase jsem jí narovná, hotovo. A nebylo to zhodnutý o metr, nebylo to zhodnutý. Má někdo ještě něco do diskuze? Já jsem pak to, co minulé, já si myslím, že k tomu domu, k těm domům by měl být normálně, měl by být přijezdová cesta. Ale kdo může přijezdovat cesta za přestřed? Ale oni jsou to řadovku, oni se ze zadu nedostanou na zahradu. Těm zahradám by měla být přijezdová cesta, si myslím já. Ať tam bydlí Petr nebo Pavel, prostě přijezdová cesta by tam měla být. Myslím si, že je spoustu takových domů, kde ta přijezdová cesta není ze zadní strany. Nicméně určitě souhlasím s tím, že by bylo šikovné, kdyby tam byla. Pokud nikdo nemá nic proti tomu, tak já si nechám hlasovat, ale vznesu asi nejprve teda ten svůj protinávrh, protože jak to vidím, tak musím to udělat, jak mám dnes vědomí. Takže já bych jako nejprve nechal hlasovat o mém protinávrhu, který by zněl tak, že zastupitelstvo obce vyhlašuje záměr prodeje celé parcely 1334/6. Můžete být usnesení, že bychom hlasili záměr. Rozhodlo o vyhlášení záměru celé parcely 1334 Takže jo, když tady někdo koupí, vyhraje na vysokou cenu, tak potom tam nepustí nikoho. A žádný věcný břemeno si neudělá, bude to jeho soukromá cesta. Vlastně bude to ještě horší situace, než v současné době. Akorát, že teďka vůbec tady řeší nějaké sousedské spory a obci vlastně do toho jakoby nic není. Když se to řeší, to a proč si předělávat starosti? Je do toho, protože někdo zabírá pozemky. No tak jo, ale všechny takových pozemků máme stovky a všechny jsme odprodali po 100 koruně zase, jako jo, je to prostě, to je tak a i tak, jako. No jsme prodali po 100 koruně, ale určitě máme po takový čím. Kdyby ten odprodej byl tam? Ne, nebyl. Že to byl problém jako mezi využívání koruny. Ano, to když jsme prodali, co už bylo zaplocené, nikomu nevadilo, když jsme za stovku, ale tady jsme omezení, nebo máme ten problém, že omezíme třetí stranu. Já bych říkal, že to teď řešili na velké hodně, že má příští pozemku, jako obecnou taky pro naši. Nebylo tam něco takového? No, že na velké lhůtě chtěl tak někdo koupit cestu, někdo to napadl a řekli, že má tam jako právo po obecní cestě všichni. Že to zjistil. Vím, že to není cesta, ale to tak. Právě není cesta. To je lesní pozemek. To je lesní pozemek, to je právě rozdíl. Jako pro obec jako takovou je určitě nejlepší řešení to prodat celé, jo, jako. Já z hlediska starostí, jo, to je to. Ale to je trošku učurané. Jako úplně nejlepší, no. Já vím, že jo, ale my to řešíme sousedské vztahy. Řešíme tady obecní parcel. Ostatní profes, říkám, ale na druhé straně, že to obecní parcel a rozhoduje zastupitelstvo, tak by se měl postavit tomu, buď to teda prodá, to je jedna možnost, a říkám, buď to jako prodá, anebo to narovná ten stav, že to bude tak, jako byl původní. A tím pádem prostě ta obec se vypořádala s tou obecní parcelou.
takhle se s ní nepořádáme, nebo vypořádáme v tomto případě, ale nebude to tak, jak si to přeje jedna strana nebo druhá. Ono, když to narovnáme a dáme to jako původně, tak zase nebudou spokojení druhá strana. Vždycky někdo bude nespokojený. Ale jako obec udělala proto to, že jsme to dali do původního stavu, jak to mělo být a jak to bylo fungovat. To je možnost. Tak samozřejmě ten návrh tu situaci neřeší, má naopak mě komplikuje. A jedna věc, druhá věc, že ta parcela jako taková, ona sice na mapě je, ale fyzicky jiná. To znamená, i kdyby přišel nějaký kupec a řekl, já chci tuto parcelu koupit, tak by řešil stejný problém, jak řešíme my. To znamená, chtěl by koupit celou. Zase by musel ten a to znamená, že zase by řekl, ale pozor, do toho zasahuje tady ten rok a tady ten rok. A vy, obce, mi nenabízíte to, co je v katastru. Mi nabízíte o ty metry míň. To není pravda, protože ne, to mohli koupit Kovářový nebo Míčový. To musel předcházet. Ale to teď předjímáme. To předjímáme. To může přijít někdo. Rozumíš, jako to může být někdo třetí, jo, nebo sedmý, se, jo, takže fakticky vlastně my teď víme, že bychom vyhlašovali něco, co v podstatě není pravda, jako. Ne, to není, to je pravda, však my to prodáváme i s tím zaplocením, jako i za tím plotem, jako a to už je to nového majitela věc, jak se vyrovná s tím, že to má zaplocené, jako někdo. Takže než ten ty a ten ještě i toho nového kupce naštveme tím, že si budeme muset vyříct s něma, jak se to odkoupí, jo? Vlastně my to neprodáváme bez sloty, to nikde nemáš jako geometrák. Jako chyba prvotní, no, si myslím, že geometrák je to tehdy jde to. Geometrák máš číslo parcely 13.4/6 a tam má určitou výměru. A to, měla, to je chyba, že tehdy ta obec jak to kupovala zpátky od toho Krupy, že to nevyřešila, neodměřila tam, když teda tam chtěla tu cestu, měla vyměřit a Krupovi prodat, no, jo, to je chyba obce. Vlastně, já si nevzpomínám, ale já si že ty ploty tam ještě nebyly. Tak to já nevím. To je. Jestli se já tam vzpomene, ty jsi tam chodil? No, já tam chodím, ale kdyby postaveny. No, já tež ne, ale já si myslím, že ne. Věci dobré, no. Jo, aby... Každopádně je jasné, že tady jako asi sousedské vztahy nevyřešíme. Jako, takže já možná spíš jako vznesu spíš otázku opět jako opačně, jestli jako jsou tady ty strany zúčastněné jako schopny nějaké domluvy a kompromisu, tak jak tady bylo navrženo z několika stran, protože mi to přijde, že ať to rozhodneme, jak to rozhodneme, opravdu vždycky někoho naštveme. Jako, a je to jako špatný horký brambor, který máme řešit. To je prostě... Jako logika věci říká, jako zkuste se na to podívat jinak. Zkuste se na to podívat tak, že byste si koupili parcelu 1347 a chcete na ní stavět. Ta je teďka prázdná, je to tak? Je tam díra. Logika věci říká, já jsem si to koupil, vím že tam zezadu mám přístup, vím, že mám přístup dopředu, můžu s tím pracovat, tady s tou informací. Jo, jako zkuste se na to jako takhle podívat. Já to prosím, ale říkám, ale musí tam projet, posude. No však, ale... No však, ale... Nám osobně to posunutí nevadí. No, my člověci to mají horší, mají podezřívku, jo? Jo, my už řežím čtyři... Já teď řeším jako praktickou věc, že... Ale to není funkci, že tam vykojí ten sloup ještě, tam je tam 2,80 m. To si rozumíme, jo? Klid je tam, není chránička na plyn. No ale teď se může na katastra, tam je psané zahrada, tak jak budeš počítat, že máš přístupovou cestu po zahradě? Jo. Jako tady má zahradu, na psané zahradu. 155 metrů čtverečních zahradu. No. Takže to byla taková pseudocesta, že možnost přístupu na pozemek přes obec. Dobře, moje otázka by někdy dořešilo. Tam přece nejde o to, aby to byla komunikace. Tam je přece jenom o to, aby to bylo přístup. Tam jednou za rok, nebo dvakrát za rok tam projedu na paďákem, aby se tam opravdu dostalo. Nebo aspoň osobákem s vozíkem. Jinak, jak to tady komentuje pan, tak u toho žloupu, k tomu ohradníku je 3 metry. A oni mají skoro 80 cm vlastně plus v zahradě. Nevím, jestli to měřili gumovým metrem nebo s tím. Prosím vás, dobře. Takže nechám hlasovat o tom svém protinávrhu. Kdo je pro, aby obec vyhlásila záměr na prodej parcely 1334/6 jako celku? Kdo je pro? Já. Kdo je proti? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A zdržel se? Tři. Tři.
ještě to zkusím. Dobře. Žádný jiný návrh teda není. Asi nevidím, takže budeme hlasovat o usnesení tak, jak je připravené. Myslím si, že jsme tu diskuze k tomu byla rozsáhla, že si každý mohl dát svůj názor, takže přečtu usnesení. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo kupní smlouvu mezi obcí Zašová a paní Dagmar Kovářovou, bytem Zašová číslo 599 a Jarmilou Měčelovou, bytem Zašová číslo 600. Předmětem smlouvy je prodej pozemku parcelního čísla 1334/8, 1408/2, 1361/4 v KU Zašová o celkové výměře 48 metrů čtverečních a paní Dagmar Kovářové za cenu 4800. Paní Dagmar Kovářové za cenu 4800 korun a prodej pozemku parcelního čísla 1334/9 a 1361/3 v KU Zašová o celkové výměře 14 metrů čtverečních. Paní Jarmila Míčelové za cenu 1400 korun. Kdo je pro? Pro není nikdo. Kdo je proti? A kdo se zdrže? Já se pojedu. Takže takže nám ten byl schválen. Já teď nevím vůbec, co se s tím teda počneme. Za to tady je to dostalo, ne? Tady je to ten dodatek, že v případě, že by návrh nebyl schválen, tak by se mělo hlasovat aspoň o přiházených pozemcích na západní a severní části. Hmm. Takže v případě po další. Já právě nevím, jestli v tomto případě budu o tom hlasovat, protože pak vlastně, když se podíváme na ten, který to má 8 plánek, tak to tady končí, třeba tak, jak je to teď vyměřené. Ale tady před těma, před Bahunkovýma třeba je to taky. Bahunkový mají taky ten svůj výjezd, asi si myslím, že ta cesta pokračuje tak, jak je to červené, teďka pokračuje takto rovně po té linii dolů. To znamená, že my bychom měli řešit všechny ty parcely, když už. Tak žádal jsi? Žádal, no to je pravda. Tak my jsme se zajímali o ten příjezd, my jsme se nezajímali o tom, ani nevíme, jak je vyměřené, že tam ten předek vlastně se k nám nikdy nedostal. Dnes nevíme, jo, že tam předek. Fakt, že jsme to nenechali zaměřit, no nicméně ta cesta je užší, je tak, jak je ta červená čára teďka, že? No my jsme vlastně jediný z celého řada, protože se nedostal na úplnou garáži. Tehdy zvedlo o ten metr, tady ta hranice té cesty vlastně zaměřena teďka jenom před Kovářovýma a Mičulovýma, řeší se teď jenom tento kus. My prostě nemáme problém v tom, aby se Kovářovým odpravil. Nemůže si už to teda nedoměřit celé a nenarovnat to v celé té ulici. Tak dává to logiku, že řeší to v jednom bloku, že to teď když vyřešíme jedno. Ale musí být záměr, tam nemají. Dáš tam až jedno místo volné. To bez záměru to nejde. To není vyhlášené. No ne, já tím pádem jako podporuju ten návrh, že to neřeší teď. Neřeší na vyhlásit záměr. A vyhlásit záměr, jako řeší to všechno při jednom. A navíc i ta západní část, když pojedeš na ten rok, tak ona zasahuje, kdyby zase do toho obecního ten rok, že jo? Když půjdeš zpátky na ten plán. A ten rok, ten za jeho západ, dolů, jeho západ, tak ten rožek tam, kdyby tak, jo, zase tam zasahuje, ten nejmalinký rožek, do toho, kdyby do toho špatného pozornosti, do toho obecního, tak to by se nemělo celé opravdu, ale zase, to tak by zaměřené, nebo by je dobře, ale, pro tuto situaci teď je to. Takže to tam takové celé zmatené. Tak jsme teď nevyřešili nic, že tam bude metr, nebo 2 metry čtvereční, že? No, to jsou. Už jenom k tomu, ty drobnosti všechny vyšly řešit společným prohlášením. Když Bahunkovi mají taky třeba hranici dolů, jo, posunutou, takže všechny parcely jsou špatně. Ono to dává logiku, že to bude všechno. Jo, když jsme se všichni domluvili, tak prostě obec, my, Bahunci, já nevím, my se domluvíme. Tak všichni, ne, na to tom, jo, protože to je jenom zbytečné, jo, odhady, kupní smlouvy a toto, a přitom jde udělat jednu věc, kterou by prostě všichni podepsali, že hranice souhlasí tak, jak souhlasí, a nějak bychom to už narovnali tam vzadu, ať zkusí tam projet, třeba pan Krupa posune to teď, aby tam byly ty 3 metry, pan Bahounek dokáže, že tam projet, tak se posunem nebo něco, jo,
a pokud to nedokáže, tak se prostě domluvíme a všetci bychom to vyřešili, i ty předky, protože sami víte, já jsem minule vám tady dával na představenstvo tu mapu, kde je všecko skoro v červených číslech. Dokonce předstvu Krupových mají o 2 metry plot obecní. A nikdo prostě neřeší nic, jak tady je jenom pětle na tom, na ten kousku, prostě kousiček. Tak by se mělo všecko dát do pořádku, už pro příští všecky, ať to mají v pořádku ti lidi. Jenom takhle jako tam všechno, ta cesta je jakože zasmatovaná, hrudníky a všechno, jako tam s tím už není teda problém, kdyby se směřili, jo, o tom nemá cenu vůbec hovořit, aspoň z naší strany tam. Jo? Když bude obecní, tak bychom něco odkoupili, nemáme s tím problém. Jestli by to teď tak jako chcete. Ale prostě pro nás je důležité ten zadní přístup, protože jsme se tam vůbec nějak. A nejenom pro nás, teda samozřejmě. A jak se teďka bavíme o tom, že by se to mělo dál jako nějak ti sousedí domluvit a tak. Máme tam ty zdařilky, na které třeba máme kontakt. Pak je tam ten Štefunklo, to je ta díra vlastně, no. A co tam Berikovi? Berikovi mají přístup třeba i z té hlavní cesty, protože si přikoupili ještě tam ten pásek. Ale pásek. Prostě, že třeba s tím Štefunkem, já vůbec nevím, kde ten člověk žije, vím, že tam snad je na nějaká... Exekuce, na celý pozemek a... Já to vážně nevím, jo, takže... Tam asi těžko můžeme teďka všech těch 6 majitelů se sejít a říct, srovnáme to, uděláme to jako takto, jo. Ale když jsme v roce 2013 už přišli s kompromisem, s návrhem kompromisu, že teda budeme tolerovat nebo i odprodávat třeba tam těch 14 metrů v našem pozemku, za to, že ustoupí z toho zařu, aby tam prostě byl přístup pro všechny. Takže ona neustoupí jenom proto, že by tam mohl někdo za to cestovat. Každopádně si můžu to komentovat. Už cítím daleko smyslivější to, než byl minule, jo, z více stran tady, takže já bych jako se velmi přimlouval za to, aby za pomoci obce se to nějakým způsobem jako dalo do pořádku narovnalo. Bohužel jsem navrhoval pomoc. No tak, jako dneska jsou... A pan Krupa jako by nebyl ochoten? Už se s ním baví. Jedná vás tím teda paní Krasničáková s paní Krupovou a... No. Tak oni tam mají metr od svého pozemku, mají vedení plynu. Tak je tam plyn, ale je tam ještě plyn. Dost daleko od svého pozemku, takže potom vlastně se... Tam něco neprospojují. Jo, když se to dá... Připojíkám na to, to není vidět, ale tady je ta plynová budka, že jak jsme se dívali minule, po té hranici vede. Ona je metr vlastně od toho, tedy je metr hranici. Aha, třeba mají vlastně plynové a připojí. No, takže to se těžko je všechno. Takže to mě do toho připojku zahraněné předtím, jak no, protože si mysleli, že ten rok je hranice. A když se to začalo vyměřovat, tak to posunuli o ten metr. Nic, bohužel jsme teda neschválili jsme nic, takže jdeme dál, já nevím, jak pokračovat opravdu v tomto. Tak je to teď na nás, jestli se prostě Jarka domluví s náma a my povolíme ten, jestli teda nebude vzadu ta, jestli obec neodprodala. Tak my nemáme nic proti tomu, aby Jarka přišla, řekla, aspoň uznala, že si klidně dala požadavek o nastavení povolení na svůj plot, který má na našem pozemku a jí se nepřišla zeptat, teda, co s tím. Takže si to zkusíte vyřešit mezi sebou. My bychom to prostě se snažili nějak tolerovat. Jsme tomu přistupní. Jo. Ale teda za podmínky, teda, že jdeš vzadu se zadu. No v tom případě... 14 metrů za 14 metrů, jako tam není co řešit, ale 14 metrů obecní za 14 metrů naší. Já si myslím, že to už je... Já nebudu uhýbat jenom 60 cm, já budu uhýbat, aby se tam otočili. Tam není třeba, protože my tam máme dostatek místa, aby se tam vysypalo... 14 metrů musím uhýbat. Prosím? Ne. 14 metrů čtverečný. Ne, jenom z té zadní strany, z té západní, a jinak já jsem se tam byl dívat a tam, já si myslím, že tam je, kde se vytočí. Je? Já tam je, vy máte ten plot posunutý, to auto by tam... Provizorní plot je taková bránka, která ještě není
nějak ukotvená, ale prostě mám tam jít tebe tady. Tatra, snad by to čívko. Nemáme čívko. Zkusme to dát tak, že se to bude řešit jako unblock. A až se udělá nějaký návrh, tak se udělá nějaký návrh, tak se udělá komise. My to nevěříme, oni se tam no ne, tak ale tak musí se domluvit. Komunikace před nima je obecní. Pozemek za nima je obecní. To znamená, že i v našem zájmu obecním je narovnat ty hranice tak, aby jsme v tom měli pořádek a aby jsme všechny ty pozemky dali do pořádku a narovnali. Aby si řekla, co s tím přihrašeným pozemkem chce dělat, jestli chce nutit Mičulovi a Kovářovi, aby ustoupili, anebo jestli jim to prodá. Neprodalo se to zatím, tak logicky by měl i ten druhý krok, ale jestli se obec vlastně teďka nebude do toho angažovat, jo, tak to je taky řešení. Bylo to tu několik let, je to tu další, bude to třeba další roky, ale jestli se Bahunkovi s Mičulovým a s Kovářovýma domluví, tak logicky si asi najdou řešení i tady s tímto a obec se tomu může přizpůsobit. Jo, takže já bych možná dala ještě nějaký prostor k tomu, aby se domluvili a pak si zastupitelstvo musí říct, jestli chce tlačit na to, aby se ustoupilo nebo neustoupilo. Jasně, ale nevylučoval bych z toho tu roli obce, protože ta je taky účastníkem řízení, protože tam má pozemky všude kolem, že jo? Za nima, před nima, nad nima, jo, takže vlastně my bychom taky měli být součástí toho, jako... Však ale Pavle, my jsme součástí toho řízení a rozhodli jsme, že to nechceme prodat. Však to, ale já teď se to zase přednáší na ty majitele, ano? Sousedy, aby to pozorčili, protože ví, že tam by zatím nikdo neschválil. To se musí domluvat. A zase obec do toho vstoupí v okamžiku, když se domluví, že tam teda může být nějakým způsobem a pak řekne, ano, prodejte to, Bahunkovi třeba řeknou. Na to nebude vadit, protože jsme se dohodli na něče jaký úprava, pak to prodáme. No, teď jsme rozhodli, teď to naše, ten náš krok tady je. Obec to má prodat. Prosím? To by mělo být spor mezi obcí a náma, a ne mezi Bahunkama. Spolek je jednoduše vyřešený, jako správný hospodář si má hospodář dělá pořádek a si pozemská. To znamená, kdyby se byli správní, tak vám to podáme a dojedíme vás, aby se ustoupili s potami. No. To bylo řešení majitele. Ale víte, že je zákon na vydržení. A co znamená u nemovitých staveb, že 10 let, jestliže se užívá, jo, tak prostě může to jít v soudu. Já jsem to říkal jako první krok, bylo to odmítnuto. Starostce jsem to ještě říkal, tenkrát nechtěla. Paní místo starostka, říkal jsem první tento krok, že to dáme. Ne, to se urovná. Proto jsme to nedali k soudu na právo vydržení, jo, protože nikdo víc s tím třeba 10 let nic nedělal, bylo by to k soudu. Nic. Jo? To samé Bahunkovi, že mají tam Mičulovi přihrazené 30 let, tak proč se neozvali těch 30 let? Už mají taky právo vydržení. Tak já nevím, o co tady furt jde. Všetci žili v tom Bahunkovi, mají zase u toho čestla posunutý plot. To nikdo nevyměřoval. Jo? Taky ho mají 50 cm posunutý a nikdo to neřeší. Tady se řeší jenom to ty fakulsky, aby tam někdo projel. Já říkám, narobeme jim všecko. Všecko. A je to v pořádku. Nevím, proč se řeší tady plot mezi Zařilovýma a vašima. No, že jste taky posunutí. Ale nikdo to neřeší, nikdo si to nebaví. Takže tenkrát to někdo špatně prostě vyměřil. A všechny kluky se posunuli. To neměřilo vůbec. No tak vidíte. Protože my jsme měli se Zařilovýma to mluvil, že tam dávně plat nebude. Takže prosím, čiště tady, myslím si, že tu diskuzi ukončím, my jsme to neschválili. My jsme se pořadili psát, tak jsme tam udělali plot někde, od toho. Vůbec nevím, Takže ukončuju tu diskuzi, kupní smlouvu jsme neschválili, myslím si, že bude trvat to rozhodnutí o odstranění toho plotu, že se nedomluvíte nějakým způsobem, dáte si to soudu, nebo jak se to bude řešit. Takže tady ten bod ukončuju s tím, že jsme neschválili. Dostáváme se k bodu 2.2. Zastupitelstvo
obce ukládá paní místostarostce řešit reklamaci cesty za tabelky. Prosím vás trošku klid. Já jsem v podstatě tady do toho napsala, co se tady k té záležitosti dělalo. Dříve se v loňském roce ústně reklamovala komunikace u realitní firmy. Oni se v podstatě nejdříve jakože reklamaci stavěli dost negativně. Nicméně nakonec tam zajistili nějaký styk jemnějšího drceného štěrku. To ale není dostatečné z toho důvodu, že v podstatě to není ani zaválcované, takže se zdá, že ta komunikace není v podstatě nemá požadavky běžné sítnosti. Protože nechtěli přímo reklamaci, tak jsme oslovili firmu, která se zabývá posuzováním provedení komunikací, a oni zpracovali nějaký znalecký posudek. Já jsem vám tam vytáhla v podstatě to nejpodstatnější z toho posudku. Nicméně myslím, že v některém z předminulých zastupitelstv jste ten posudek dostali. Kromě tady těchto údajů, kdy tam nejsou vlastně splněny tloušťky v tom jednom úseku vrstev, které by tam měly být, tak se tam ještě uvádí i záležitost toho, že nebyla dostatečně připravená pláň a že nebylo dostatečně zhutněno. Nicméně uvádí se tam i jiné záležitosti, které se netýkají ani tak této firmy, jakože spíš projektanta, že tam jsou vlastně nedostatky i v projektové dokumentaci. Nicméně na základě tady tohoto posudku jsme na firmu poslali reklamační dopis s tím, že jsme je vyzvali k nějakému jednání, kde bychom si mohli za přítomnosti všech zúčastněných stran v podstatě říct, jaký další, jestli oni jsou schopni něco s tím udělat a jaký další postup jsme ještě zvolili. Takže úkol bych viděla, že je teď momentálně splněný. Já myslím, že takže tento posudek jsme viděli už vlastně na minulé zastupitelstvu v Dubnovém, jo, takže to víme. A ten dopis tady, ten reklamační se poslal kdy, nebo jako kdy minulý to? Minulý týden. A proč až mezi tím byly ještě dvě jednání s dozorem, s projektantem a jo, s tou firmou. Máme léto, tak tam, jsou tady jiné akce, které se... My jsme se v podstatě nemohli domluvit s dozorem, protože dozor má na posudek jiný názor. Takže jsem chtěla najít takovou společnou cestu, aby potom toho jednání nemluvil jeden tak a druhý tak. No, až můžeme potom čekat, zase přijde zima a zase cesta teďka přes léto, když by měla být využívána na turisty, cyklisty a nevím, koňákama a nelze využít. No, jsou tady jiné akce, které se tlačí, tak je potřeba taky tlačit. Takže jako dá se tam normálně si jet, jsou i horší cesty někde, ale souhlasím s tím, že ten povrch měl vypadat jinak. A tedy nakonec došlo k té shodě stavební dozor versus ten posudek? No, až tak úplně ne, nicméně předpokládáme, že tam nebude. Dobře, předpokládám, že stavební dozor měl jakoby garantovat. A uvažuje se eventuálně, já nevím, třeba udělat to jinou firmou a pak jim to nevyúčtovat? Tady ta záležitost ještě nezazněla, jako můžeme se o tom bavit. Tam je otázka, do jaké míry my jsme oprávnění, nebo prostě ta reklamace je důvodná. Jo? Jestliže třeba oni tam uvádějí, že projekt byl špatný v tom, že se navrhla malá tloušťka vrstvy na tu velikost kameniva, která tam je, že tam vlastně nemohlo být v žádném případě 100 mm, ale mělo být aspoň 250, tak potom je problém i v tom projektantovi, že? A to už je spíš jako nějaká spíš spekulace někoho. Jo, panže, já si myslím, že ty vrstvy tam byly dvě vrstvy, jedna vlastně čisto kamenivo, co já vím, se pamatuju 3263 a vrchních 15 cm mělo být 0,5
0,63, tak to by se speklo, to by jako... Ne, ne, oni že... mluví o tom, že jsou dané, dané tloušťky, minimální tloušťky ke každému druhu kamení a podle nejvyšší zranitosti. Tak dobře, takže je to podle projektu nebo tam podle projektu? V podstatě podle projektu to taky není, protože vlastně v tom druhém jsou nedostatečné. Ale jenom, že ne ten povrch, ale vrstvy, což nám neovlivní povrch. Jo? Oni když tam přisypou půl metra furt stejného, tak povrch bude furt stejný, jo? Takže to nevyřešíme to, co my chceme. Dobrá, ale na to je to projektu. O to se měl starat jako dozor. Ten dozor to de facto jako nepovídá. Dozor nám dělal kdo v tomto případě? Dozor dělal pan Fabián. Jak utekl? No, já si myslím, že to stanovisko toho dozora je v podstatě jiné, protože tvrdí, že to je v pořádku. Tam máme fotografie, kde on třeba měřil nějaké vrstvy, ale zase záleží asi v kterém úseku. Tady se dělaly sondy na čtyřech různých úsecích nebo místech. Takže v podstatě na jednom úseku dvě a na dalším úseku zase dvě. No a takže vlastně došlo k tomu, že v tom jednom úseku se to jeví jako nedostatečné. Zatímco on má vlastně přímo fotku, kde má vrstvu směřenou, tu je ještě vyšší. Ale jako zase ta míra by měla být po zhubnění. Já osobně si myslím, aspoň jak to vypadalo na té fotce, to kamení bylo, že to není zhubněné. To bylo měřeno před zhubnění. To bylo před zhubnění. Takže To je konec konců i v tom posudku. Jenomže těžko se můžeme dohadovat s firmou, když nás dozor nepodrží. A dozor nás nepodrží, protože kdyby nás podržil, tak řekne, že udělal on to špatně. Že on udělal půl, takže my jsme podle mě... A ne, tak jako budeme jednat, určitě. Jako, ten povrch není takový, jak měl být konečně, jak měl vypadat. No ale v konečném efektu jsme zaplatili jak firmě, tak panu Fabiánovi. To znamená, že bychom měli být my, kteří to tady dali za provázky. To jako logiku asi dává, ne? A tam jde spíš o to, že když se v podstatě oni tu reklamaci neuznají a my na ní budeme trvat, tak jako nám nezbyde než jít k soudu. Jo? Protože přímo ve smlouvě je uvedeno, že ze spodné záležitosti řeší soud místě příslušným. Takže je otázka, jestli chceme jít k soudu a jestli chceme jít k soudu, jestli máme dostatečné argumenty. A to se všechno, to se děje, to se může stát. Technický dozor tam taky nemusel být pořád, no, ale jedná se o technologické zpracování, jako je projekt, který se má dodržovat, ano. Některému se tu prosím, ten projekt se nedodrží. A teď se jedná o to, ano, aby ta firma, která to de facto dělala, tak se dala do pořádku. Ano, udělal si ty nezávislý posudek, který nám dal za pravdu, že to skutečně odpovídá tomu projektu. Ale v tom posudku není až tak ten povrch řešený, jak spíš ty vrstvy, což nám nevyřeší jako furt ten vrch. Jako chápeš, že nám přisypou třeba půl metra, řeknou dobré, my přijeme reklamaci a přisypou nám tam makaram, ale povrch bude mít furt stejný, jak máme teďka. Další nám to nepomůže. Musí dát na vrch tu vrstvu, která má být v projektu. Já si taky myslím, jako když to bude něco řešit, tak přesně si... No ale teď ten posudek říká, že i ten projekt není až tak úplně dobře. No, a jako... nejenom, že tam nejsou dodrženy ty tloušťky, ale že byly zvoleny špatné frakce, že v podstatě na tu 0,63 nebo 32,63, která je spodní vrstva, tak se neměla dávat 0,63, ale měla jsem tam dát maximálně 32, jo, aby vlastně tam bylo jemnější kamenivo, které vlastně se do toho nějakým způsobem zapracuje, protože ty hrubé šutry tam zůstaly a oni se nedokázali zničit smaliče. Teď pokoumte škodu, ale třetí věc je, že zase firma má ne, nějak ve smlouvě napsané, že pokud projekt je odborná, no nějak jako, že když nebude, oni podepsali, že to bude plnit tu funkci. Další odstavci, které jsou ve smlouvě, že v podstatě oni se seznámili před vlastně podpisem smlouvy s projektovou dokumentací a že tvrdí, že to dílo podle toho jde provést, jo, na základě toho, co vlastně investor požaduje. Takže to jsou další takové věci, na které se můžeme ještě jako... Jako úplně nejideálnější by bylo, kdyby jsme firma řekla, dobře, dali jsme málo vrstvu, ale my jsme nechtěli doplnit vrstvu, ale řekli místo toho v té finanční té, ať spraví povrch třeba. No, ale to jestli tak dopadne, to je škoda. My jsme v podstatě ten dopis koncipovali víceméně tak, že mluvíme o tom posudku, neposílali jsme jim ho, poslali jsme zase jenom výtah toho, co je v posudku a chceme tu schůzku.
Ta zkuska bude kdy, prosím? Oni se nám zvali zatím. To mi bylo týden existuje ta firma, co má jsou nějaké dotazy ještě tady v tom oboru? Tak dotazy, spíš doporučení. Jako pokud se nedomluvíme, tak s touto firmou ani s stavebním technikem už nebudeme spolupracovat, protože to, jako, to je potom otázka odbornosti. Jako, tady jsou signály, jako, že se lhali. Já myslím, že ta smlouva je tak postavená, že vůbec tam musí to vědat. Smlouva je dobrá. No. Horší je ta projektová dokumentace, že oni můžou se z toho vyvinit tím, že to není její problém, ale říkám, mají tam, že i s tím projektem byli seznámeni. Navíc se dělalo na to normální výběrové řízení, takže jakýkoliv rozpor, který by se jim zdál, tak měli vlastně všichni ve výběrové řízení. A když jste hovořili s projektantem, tak ten jako stojí zase můžete v pořádku, ten projekt. Projektant se k tomu staví tak, že v podstatě si myslí, že by to takhle mohlo fungovat. Že nepochopil. Ano. A ten projektant, který jako nedělá první cestu, dělal by to. Nicméně on ale řekl, že s posudkem souhlasí. Takže souhlasí s posudkem. Kde se vyčítá projektantovi chyba, ale? Čímž ale svojí chybu uznává, to znamená, že to tak... Takže co potom, jako budeme chtít jako peníze? Právě, že potom, ale poprvé tam to je na pofirmě. To dáme dohromady? Teď bych se soustředila na to, kde jsou to vytal. Tak firmy mají pojistky. Musíš ta firma na projektant teď tak asi musí pojistit, že tě má tady ten výtah vlastně o tom, že projekt jde špatně, se tady nikde nečtu. Ne, já jsem ho tam do toho neuváděla, protože tady vlastně toto je na internetu všechno a nechci v podstatě dávat argumenty proti straně, že? Dobře, takže jestli... Znamení byste dostali celý posud, jo, v tom celém posudku to bude. To tam je, to tam se na něj. Takže jestli není nic dalšího, tak postupujeme dál. Já jsem tady hlasil. Aha, to by jsem neměl. Prosím. Prosím vás, mně to teda taky už připadá docela dlouhá doba, jako kdy se tady ta stavba té silnice řeší. A jako musím uznat, že se teda něco tady v tomto událo, že teda obec jako nechala zpracovat ten nezávislý posudek, je to dobře. Na druhé straně, tak já si počkám, až se vrátí pan starosta. Tak to má paní místo starostka na starosti, tak to můžeš. Já si taky zajdu teda na záchod a potom... Tak nechodí úplně. Ne, tak mě to nevadí. Ne, ne, že bych toho využil. Ne, mě se fakt chce, tak já bych to jenom využil, to nebyla. Já? Tak, no. Tak přece si nemůže dovolit, aby když ty odejdeš, přestane mluvit. Tak mluvím slovo a hotovo. No, když jste to tam bude tady, ty si dělá, co chce. Ne, já bych nerad, aby to přišel teda, že... Tak prosím, Honzo, pokračujte. Mně tu osobně chybí ještě, dejme tomu to, aby se tu prostě přišel prezentovat třeba pan stavební dozor, který to dozoroval, nebo proč bylo by správné, aby vlastně účastníci téhle stavby a iniciátoři jako projektant, zhotovitel, to znamená stavební firma a stavební dozor přišli tady na schůzi a nějak je odprezentovali prostě své názory tady na ten problém a že já se obávám, že se tomu stejně možná nevyhneme, jo, a teď je otázka, co se vlastně bude dít, rozumíte, no.
My totiž jako trošku teďka i spekulujeme, co ten projekt tam, nebo co ten dozor, ať přijdou oni a sami za sebe řeknou, jo, a bude to. Trošku se pohneme dál, protože na dalším zastupitelstvu je veliká pravděpodobnost, ano, zase se někdo vyhne, řekne, já reklamaci neuznávám a budeme v podstatě jako ve stejném, možná pravděpodobně ve stejné situaci, jako je tato schůze a zase se ta věc jakoby fakticky nikam moc nepohne. Takže jestli můžu vyzvat, pozvěme ty zúčastněné lidí, projektanta, zástupce zhotovitele, stavebního dozora, ať se tu přijdou prezentovat, budeme mít na to trošku lepší názor, samozřejmě možná to úplně nebude řešení, ale měli by tu si obhájit tu svoji odvedenou práci. Dobře, děkuji za návrh, máme to poznačené v zápisu, my to projednáme, koncepce zasedání zastupitelstva je v pravomoci rady, takže pokud radní odsouhlasí, takže přizvané. Já bych jenom krátký komentář k tomu, já bych nerad, aby se zase zastupitelstva stala dohodovací komise na úrovních sousedů a stavebních dozorů a podobných věcí. Prostě zvedám národní prst, protože už tak tady sedíme nad vážnýma tématama do půlnoci a takhle bychom tady seděli dva dny. Myslím si, že to je úkol, který tady byl jasně dán z minulého zastupitelstva, ten úkol podle mě trvá a my bychom si měli jasně říct, že chceme do příštího zastupitelstva jasné stanovisko s návrhem řešení, se vším ostatním. A prostě, což je jasně daný termín, i vzhledem k tomu, že tam zběží záruka, která brzy skončí. Je to tak? Nikde jsem ale ten posudek nenašel přiloze. Nevím, jestli to jenom já. On se zasílal už tak možná před minulé. On byl minulý. Kolik stala ta cesta? Milion. Kolik stala ta cesta? 300. Víte, tak mám toho milion. Věděli, o čem se bavíme. Dobře. Děkuji za diskuzi a dostáváme se k finančním záležitostem obce. Obdrželi jsme tabulky plnění rozpočtu obce za období leden až duben 2016 příjmy výdaje. No. Je to v příloze. Pani Danko, no. Dobrý den, tam bych to nechala spíš na tom, jestli chcete na něco zeptat. V rozpočtu nejsou teď k čerpání žádné anomálie, daňové příjmy se jakž takž naplňují, nejde to díky bohu ani níž, ani výš, či to opravdu v těch naplánovaných mezích. Já už mám teď konkrétně výsledky zhruba do 15. června, takže opravdu tam nic zásadního není. Teď v červenci by měla přijít velká část daně z příjmu právnických osob a velké investice se budou financovat nejdříve v září, takže pořád je i dostatečná finanční rezerva. Takže bereme na vědomí, jestli jsou nějaké dotazy, pokud ne, tak můžeme jít dál. Máme projednat závěrečný účet obce za rok 2015. Mm-hmm. Je 3.2. Tam je to na více souborů, protože ten závěrečný účet se skládá z více částí. Trošičku to dál koresponduje i se schválením účetní závěrky, což jsou výkazy, ale je to tam na dva body. Závěrečný účet obce vyslal na úřední desce s dostatečným předstihem více než 15 dnů. Byl zaslán i zastupitelům s dalším předstihem. Občané nebo i zastupitelé měli možnost se vyjádřit nebo mít nějaké dotazy. Nikdo se neozval do dnešního dne, takže bych to teď spíš, všichni se s tím seznámili, byla tam taková ta 15-stránkový povídání k tomu, já bych to nechala teď na vaše dotazy, jestli se k tomu chcete zeptat. Jestli nejsou žádné dotazy, prosím vás, určitě jeden dotaz je teda ohledně, týkal by se výdajů na odměny zaměstnanců obecního úřadu a konkrétně v souvislosti jako se záležitostí psaní obecní kroniky. Já jsem víceméně úplně asi nechtě se ukázalo, že prostě ty kroniky jako napsané vlastně nejsou. Některé teda za poslední asi 4 roky, jestli to je za poslední 2 nebo 3 roky.
Říkám nechtěně, protože tam byl nějaký návrh, jakoby, aby se něco zlepšilo v oblasti jako dostupnosti k rolím, například jako prostřednictvím webových stránek obce, a ukázalo se, že problém je asi v tom, že nejsou ty kroniky napsané, čili já bych tu měl takový dotaz, jestli jako vedení obce schválilo vlastně odměny o platu nebo o mzdě, ani teda nemluvím, ale jestli schválilo odměny pracovníkovi nebo pracovníkům, který vlastně jakoby nemá splněnou svoji práci, protože dopsané kroniky, takže to je jeden dotaz. Neschválilo vedení odměnu, protože ten pracovník, který měl ty kroniky dopsat, tak už tam nepracuje. A víceméně ty kroniky teďka nepíše nikdo a jednáme, máme rozjednané dva zájemce, když to tak řeknu, kteří by byli ochotní ty kroniky dopsat. Takže vidím, s kým se domluvím, a je to asi chyba toho trošičku, že ta kultura úplně nám, asi víte, tam nefunguje, jak by měla, že s těma kulturníma byl trošičku problém. A tím to došlo k tomu, že ty kroniky vlastně se nepsaly. Ta Zařivská kronika byla vždycky ve skluzu, protože on nestíhal pan Poruba, který přesto, že vlastně velice byl šikovný a všechno dával dohromady, tak měl potom nějaké zdravotní problémy. Já ještě. Pan Poruba stíhá, jo, ale to prostě nemohu dostat podklady třeba od těch jednotlivých složek, jo, které prostě do té kroniky chtěl vypsat. Ano. A nicméně já jsem chtěla říct, že tam už vznikal ten skluz. Potom paní Porubová se snažila to nějakým způsobem dohnat a taky se to úplně nepodařilo. A nakonec vlastně jsme hledali nějakého nového kronikáře, když umřela paní Porubová. Došlo to tak, že vlastně tady byla kulturní Kristýna Dobíjašová, která řekla, že to udělá. Jo, jenomže ona to v podstatě neudělala, už tam naskočil další skluz a my jsme pořád spolehali na to, že řekla, že to udělá, že i když odešla z tohoto místa, protože to není záležitost toho pracovníka kultury, to na kroniku byl vždycky nějaký samostatný člověk, jo, kronikář. A tak jsme předpokládali, že ona to vlastně jakoby dopíše. Nakonec, když tady nastoupila Eliška, tak začala uvažovat Eliška, že bude psát ty další, ale ne ty, co má Kristýnka. A nakonec řekla, že Kristýnka, že to nedopíše, takže to zůstalo jakoby na Elišce a Eliška je teď v takové situaci, že to taky nedopíše. Takže zůstaly nám tady roky od roku 2010. A starosta mluvil o tom, že má dva lidi rozjednané, víceméně já jsem mluvila o tom, že kdyby se nikdo nenašel, takže bych to udělala. Je to docela těžká práce, protože zpátky hledat bude dost jako problém. Nicméně si myslím, že o tom vím hodně a že bych to mohla zvládnout. My jsme ještě u těch organizací od roku 2011, my musíme dávat zprávu o využití dotací a to je taková ta zpráva pro tu kroniku. Tehdy se to dalo do těch pravidel v tom roce 2011. Já vím, ale já myslím, že ještě třeba tu dobu předtím. Ano, předtím to bylo opravdu, jako na tom to stálo. On prostě, ale ví, že Zdeněk chodil prostě a opravdu třeba těch složek, které tady prostě jsou a které chtěl dát do té kroniky, tak on to prostě nemusí rozstat. No, to, na tom to stálo, jo. On to takový, chtěl tam všechny a to tam prostě všem, ale oni o to neměli zájem, jo. Takže to, teď už to bude jak kdyby jednodušší, protože oni si píšou ty zprávy a může to vytáhnout z té zprávy. Jo. Ale mě tak před dvěma lety volala nějaká paní Jitka Daňková, to bylo kdo, nebo kdo to je, psala ty kroniky. Ne, to paní Dříška. Ona je ten rok napsala, ona ten rok 2009 napsala, myslím, že tam prostě ten poslední napsaný. My jsme si mysleli, že ona bude po paní Porubové nová kronikářka, ale ona potom Měla hrozný problém s těma organizacema. Řekla, že prostě takhle se to nechtěla, že už to pak nechtěla dělat. To říkala i ta Eliška, že má problém dostat to z těch organizací. No, tady ty údaje všechny že tam... Ale myslím si, že teď z těch zpráv se to dá peníze, tak myslím, že proto by neměl být, ne? Jako věřím, že to je odpovědná činnost, nebo to jde o to. Jo, ty kroniky, proto byl i ten článek v novinách, jo, nevím, jestli vyšel, pan Zařivské noviny jsem nedodržel ještě,
nevím, jestli jedna jako dva trest. No. Až neměl jsem pět novat, jestli ten článek byl těžký den nebo ne. Víceméně, nevím, jak to pokračilo nebo jak to bylo. Pan Žinu jsem si vytáhnul jeden vystřížek z Veselské kroniky a jsem tam měl rozpor, co vím já. A ve Veselské kronice tam bylo napsané vlastně, že dvě stavební akce prováděla stavební firma, přitom vím, že to prováděly dvě stavební firmy. No. Takže nevím, kdo to kontroluje, nebo jako to dodává ty podklady. Zastupitel, když se to má schvalovat, tak se to vlastně dává k dispozici. Do toho je vždycky napsané, že můžete přijít na hlavu. Že to Veselsko jsme dostali Lonskou určitě, že jsem jim... Já už tam to bylo napsané, jako je to, a to si takhle člověk je vlastně nepřečte, jo, páči, my dostáváme ty podklady na zastupitelstvo 10 dní někdy jako ještě dodatečně a tak dál, pak dostaneme zápisy z rady, kterých je taky hafo, jako opravdu moc těch informací a nestačíme si to zastupitelstvo ani některé přečíst. Já si ale myslím, že tady s tím by nemusel být problém, protože v podstatě ty kroniky se neodevzdávají hned ten rok, oni jsou ještě tady. Takže se můžeme domluvit na tom, aby se takové věci, které jsou opravdu jako chyba, tak že nemusela to vědět, jako nebo dobře, ale... Když tak můžu poprosit, abys to poslal mailem? Ten kousek, co se No. Ale pokud skutečně tak dochází, že ti kronikáři mají problém dostat si spolku nějaké informace, tak to dejme do jako jedno z kritérií. Ale my máme teď ty informace, teď už není důvod se na to vymlouvat. Teď už není důvod se na to vymlouvat. No dobře, ale kdyby jako bylo zase další jako rok, teď je máte, no. Ale já vám pravidelně štěpíme. Ale to je každý rok, každý rok. Každý rok, každý rok. Takže už to dává jako pravidelně. Od roku 2011, do té doby to bylo. A víš, že to bude pro kroniku použité, aby, jak si to napíšou, tak se to do té kroniky relativně dá, nebo ten kronikář by měl trošičku. Proč to dávají předtím, jako proč to bylo až v těch nových pravidlech, co se dali v těch. Že tu byl tento problém, tak jsme řekli, přece my jim dáváme peníze a oni nejsou schopni ani splnit to, co po nich chceme. Jo? Takže proto se to tam dalo. No to se týká jenom organizací, které berou dotace. Ano, které berou dotace. Mohl bych na to ještě zareagovat, na to, co tady bylo řečeno, prosím vás. Já jsem měl teda na mysli, abych pravdu řekl, dejme tomu vlastně tenhle závěrečný účet se týká vlastně jakoby loňského roku, že? Takže já jsem měl teda na mysli hlavně ten loňský rok, případně dejme, jak jsem řekl, ty 4-5 uplynulých let, mrzí mě trochu, že tu zaznělo něco o panu Koloubovi, já jsem to trošku cítil jako výmluvu a myslím si na tento stav jako a jako co vím o panu Koloubovi, jako on už je teda po smrti, já nevím, mi to nepřipadá až tak fér jako se na to vymlouvat, protože co vím, tak jako přes svůj pokročilý věk, kolik mu bylo přes 70, tak se byl schopen jako naučit na práci s počítačem ve Wordu, aby mohl tu kroniku psát, jako což je úctyhodné. Pořádal tu myslím i nějaké besedy jako kronikáře s občany. To mi pak fakt připadá jako nevymlouvajíme se na pana Porubu. Přece napsat kroniku v roce 2012 není vůbec, jako nestojí na tom, jestli pan, i kdyby to teda, nevím, že byla pravda, tak to nestojí na tom, že pan Poruba neměl napsané jako kroniky, jo. Něco konstruktivního, jestli. No tak konstruktivní to chci říct, a se to zbytečně nevymlouváme na lidi, kteří za to nemůžou, jo? To je nefér. Nám to nepřišlo, jak bychom mohli o to potvrzení. Dobře, děkuju. Skutečnosti, přesně tak. Myslím si, že to pardon, ještě omlouvám se, jo? Já jsem to chtěl teda dodat v zapětí, takže dodám bych to teďka, prosím vás, jako víte co, bylo to řečeno, že vlastně jako za x let, já nevím, jak to tady říká paní místostarostka nebo další, že vlastně žádný, že jsme nebyli schopni tady dejme tomu 5 let sehnat kronikáře, který by si tu kroniku napsal dobře, jako, ale potom je to možná chyba toho nadřízeného, že vlastně není schopen sehnat kronikáře, tak proč jdou tomu nadřízenému, to znamená, jako
jako starostový peníze, tak prostě něco si nedokázal, nezařídil si, nezehnal si člověka na kroniku, tak jako nebudeš mít taky odměny nebo něco. Dobře, Hanzo, děkujeme, je to tvůj názor, já postavím. Děkujeme, prosím vás. Jestli není žádný další dotaz k závěrečnému účtu obce za rok 2015, tak nechám hlasovat. Ještě bych měl prosím vás dotaz. Prosím tě, už ne, do teďka si ohledně muziku, ale krátce, prosím tě. Ohledně příjmové stránky, jestli opravdu obec neinkasuje žádný příjem za reklamu na fasádě domu číslo pod číslem 419 na dolním konci u Frňkova mostu. Jestli, protože tam je zhruba 15 let na fasádě nějakých 6x6 metrů, jo, 36 metrů čtverečních, což je docela velká plocha a je to dlouhá doba, tak jestli vůbec za to má 0 korun. Nevím, nejsem schopný teďka, jo, to mi říkáš, že to delší dobu. Předsedlo s tím, že jim to udělali tu fasádu, udělali se tam tu reklamu. Pokud vím, tak se na to ptal už před možná některým rokem a odpovídal ti pan Mezl, který tady tehdy byl a mluvil o tom, že tu fasádu udělali za velmi malé peníze nebo snad dokonce zadarmo v rámci té reklamy. Zadarmo, říká paní. Zadarmo, dokonce. No, ano, já jsem se na to ptal v souvislosti, kdy se projednával rozpočet. Nicméně už víme, že rozpočet vlastně je nějaký jenom nástřel a závěrečné účty jsou často se dost liší. Mně trochu chybělo, že jste se spokojili s tím, co bylo řečeno. Já, co vím, tak ta fasáda byla sice šedá, ale byla v pořádku, byl to bryzolit. A teď by měl někdo jako jít po tom, jestli ten nátěr oken, jako opravdu, jo, jestli ta... Prosím tě, jaký nátěr, jaký oken? No, vy mluvíte tak o opravě fasádě, čili jestli já říkám, že té fasádě nic nebylo a můžeme, tak, teď je otázka, můžeme si to děkuji, musím říct slovo, protože ty už zabíháš do takových podrobností a detailů, co my jsme schopni tady všechno rozebrat, takže... Tak jestli obec nepřichází jako o příjem, to jsem chtěl říct. Nepřichází. Že to není žádný zásadní příjem, který by ovlivnil hospodaření obce. Tak by se to mělo prověřit. Možná, že je? Jakože by ta reklama byla zásadní příjem, kolik by za to byl? Mělo by se zjistit, jaké jsou ceny reklamy v obci a v okolí. A jestliže tady je 0 korun, tady obec za to nemá žádný příjem, tak tím spíše by se to mělo prověřit. Není potřeba si už to prověřit, protože v letošním roce uvažujeme o zateplení toho domu, vyměně oken, tak nová fasáda, tam už reklamu pan Mezla si nic nebude na jedniček, jo, takže už teďka je to bez předmětu. Ale ať má, ale se na to udělá soutěž nějaká. Děkuju, prosím vás, jdeme na hlasování. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo závěrečný účet obce za Šova za rok 2015 a souhlasí s celoročním hospodařením obce, a to bez výhrad? Kdo je pro? Byl někdo pro, tři zdržel se? Takže tady se zdržel asi ještě nebo? Takže 13 to. Nikdo se nezdržel, někdo nebyl proti, že nemůžeme připomínat. Tak, dále tady máme bod 3.3. Zastupitelstvo obce projednalo účetní závěr po obce Zašova sestaveno 31.12.2015. Vys příloha. Takže to jsou zase výkazy, ony ty výkazy byly v tom závěrečném účtu přepsány a použity. Je to v podstatě rozvaha, výkazy zisku a ztrát, plnění rozpočtu a příloha. Tady bych taky jste se chtěli něco zeptat. Ten audit je součástí závěrečného účtu. Tak jsou nějaké dotazy tady k tomu? Pokud ne, tak nechám hlasovat. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo účetní závěrku obce Zašova sestavenou k 31.12.2015? Kdo je pro? Zdržel se někdo? Byl někdo proti? Ne. Tak, teď tu máme závěrečný účet mikroregionu Cetinsko. Ten byl vyvěšen na úřední desce od 14. dubna do 2. května 2016. Zastupitelstvo bere na vědomí. Tady bereme jenom na vědomí.
Ale tam už je to opravdu jenom na vědomí, že to proběhlo, že tam nebyl žádný problém, jak to dělal si. Já bych měl jenom takovou krátkou připomínku tady v tom mikrohydionu předtím. Vašovské úřadní desení archiv, už není. Já jsem tam, není tam archiv, víte kolik odmahy, co jsou na stále. Ale tak bylo to vyvěšené v tom období, kdy jsme to teda neposílali, protože to bylo hodně a že to bylo na tom, na té úřední desce. Takže bereme na vědomí, ještě prosím. No, já vzhledem k tomu, že mikroregion Vsetínsko má asi v podstatě jediný hlavní úkol nějak jako koordinovat činnost VAK Vsetín, vodovody a kanalizace se tím, tak tady se budu opakovat a chtěl bych vyzvat jako vedení naší obce, aby apelovalo a nebo sami, kteří je pan starosta vlastně členem představenstva a zvončí rady. Místo starostka, pardon, omlouvám se, paní místo starostka tam jako člen valné hromady nebo účastní, tak bych chtěl opravdu poprosit, ať už přistoupí k tomu a ke zveřejňování dokumentů jako výročních zpráv, účetních závěrek na webových stránkách vodovodu a kanalizací, teda když chtějí po naší obci schvalovat svůj rozpočet. Dozvěděl jsem se mimochodem před minulý týden na zastupitelstvu města Vsetína, kde na to úplně mimochodem přišla řeč na záležitost jako VAKu, respektive nějak programu jednání valné hromady. Jsou tam jako ty věci, vás asi by vás zajímaly, já je teďka nebudu je tady říkat, možná pan starosta bude tak hodný a seznámí nás třeba někde s tím, co tam bylo řečeno, co se týká ceny vodného a stočného a třeba finanční rezervy VAKu, to by bylo možná dobré, jo? Takže mně se jenom potvrdilo to, že čemu vy se možná mnozí dlouhou dobu smějete, že to je jako nesmysl, aby že jako zveřejnit výroční zprávy a tyhle dokumenty, tak ukazuje se, že by si tam jako řada lidí početla hodně zajímavé věci a jako že například jako každoroční zvyšování vodného a stočného nebylo se ukázalo ne až tak oprávněné, jako jo. Takže jestli můžete prostě apelovat na pana starostu, ať to tam prosazuje, tak bych byl rád, děkuju. Tak taky děkuju za slovo. Myslím si, že teď nevím, jestli jsme to vzali na vědomí, tu účetní závěrku. Závěrečný účet mikroregion, bereme na vědomí. Myslím si, že výroční zprávy jsou na tom vodohospodářském serveru, ale tu výroční zprávu máme i tady na obci, kdyby zastupitelé měli zájem se na ní podívat. Mně se zdá, že je to pořád dokola. Je to jakoby pořád dokola. A jestli se to na webu VAKu je, ne? Je tam. Na webu VAKu je to za 2015 výročka. Tam jde o to, aby tam byl i veto pořád. Oni vždycky, oni tu starou stáhnou a vždycky tam dají tu jenom za ten úplně nový rok. Dobře, je to prostě nejdem. Jdeme dál k dalšímu bodu, to je bod 3.5, rozpočtové opatření číslo 9. Tak, to je... To schválila rada, myslím, že 18. dubna mám takový pocit, je tam, jsou tam hlavně dotace na VPP, připravené nové smlouvy, pak je tam mimořádná dotace Floteje Zašova na účast na fotbalovém turnaji, vzala se to ta zvezdávky spolupráce a jsou tam ty textilní dekorace do obřadní síně. Akustické závěsy a zřímské rolety, kromě dneska se montují zrovna. Tak, jestli k tomu není dotaz žádný,
Můžu se zeptat, kolik má vlastně teďka bez těch VPB pracovníků nebo pracovníků vůbec, jako máš teďka, jsem ztratil vůbec o tom, že máš, je tady k nějakým více dotazů, no takhle, jak to vlastně teďka funguje. VPB pracovníků máme teďka pan Fajfr, pan Vodička, pan asi, no, 10, Čáň, ne, asi vlastně 5, pan Čáň a paní Krupová. Na poloviční vazy, které jsou v kulturní domě. Tam ty tři máme, že? Mám tři, no. Tři máme. A ten klášter SRO, nebo toto tam, jak, co byl ten inzerát, přihlásil se někdo, nebo co to poslední. Přihlásili se dva lidé. Klášteři v tom SROčku jsou, asi se k tomu dostaneme, v tom bude různé. Jo? Další rozpočtové opatření číslo 10. Právě 16. května, tam bylo navýšení rozpočtu na ten nový byt, to bylo služit. Tam jsme nepočítali s tím, že se bude muset udělat nové, nebo muset udělat, udělalo se tam nové topení, nebo byl nový kotel, nové rozvody elektřiny, celá kupelka nová, tím, že se tam museli vybourat některé příčky, aby to odpovídalo trošku těm požadavku na tu bytovou jednotku, tak se ta cena tam navýšila vlastně tady u těch 130. No, kdyby měl být, už se dokončuje vymalovaný, ve čtvrtek by měl se pokládat linoleum, paní Kolenka a v sobotu už se začne stěhovat nová nájemkyně, je to paní Vlasta Pavlouková, Palátová, zdravotní sestra, paní doktorka. Já jenom jako, že jsme hlasovali vlastně tehdy o té úpravy na ten byt, jako to, tak jsme se hlasovali, že opravdu těch 150 200, že tam nikdo už žádné více náklady nebudou. A teďka, když vidím další, že to vlastně o 100%, další 130 tisíc, tak nevím, kdo to odhadoval, nebo jak co to, nebo co to, jo, že asi ta příprava značně. Uděláme to tímto, nevím hodně. Zlepší se to v budoucnu, nebo bude se vážně apelovali, že stavební komise by mohla něco dělat podzim, ale zatím, co až jsem členem a toto a stavební komise neví o ničem. Ale k tomu bytu se ta stavební komise vyjadřovala. Vím, že jste dali nějaké doporučení, že se tam přesunovala ta kuchyňská linka nebo něco takového, to jsme určitě v té stavební komisi měli. Co se týká těch odhadů, zlepší se to, pokud to nebudu dělat já ty odhady, tak jsem to odhadl na těch 150 tisíc, bylo to málo, ale jak říkám, je to především tím topením. No. To topení tam byla velká položka a vybouraní těch příček vlastně se navyšilo to ještě o ty podlahy, kde jsem třeba nepočítal, to jsem tehdy nevěděl, pan Merzl, že třeba krytina podlahová je zase základní vybavení bytu, která by se měla tam dělat. Takže tímto se to tam navyšilo. Je fakt, že všechny byty, co máme dosud ve vlastnictví, mají svůj plynový kotel, kromě teda na té 419, ale takže se prostě držela tajně, tak až to mají všichni stejně. Je to asi nejjednodušší z toho hlediska potom těch odečtu energii. To rozpočítá. Já si se můžu vyjádřit tady ještě. Já musím potvrdit, teda musím uznat, že na stavební komisi to bylo tuším někdy na podzim loňského roku. Nicméně, takže to musím trošku jako dát za pravdu panu starostovi, nicméně i zároveň asi panu Humbalovi, který jako trošku se pozastavil na činnosti stavební komise, a to z toho důvodu, že vlastně my jsme v podstatě my se na té stavební komisi dozvíme o tom programu až přímo na místě. Jo. To je třeba jeden problém. Druhý problém byl to, že se vlastně nejednalo jakoby o tento byt samotný, ale že to souviselo s tím, že jako ty služby tady z té budovy se přesunou do budovy obecního úřadu a tam vznikne byt. Byly na stole teda ty částky, původně, jestli se nepletu, ty odhady na opravu toho bytu
To se teďka omám, jestli bylo řečeno původně 100 000, to vy tam vidíte. Bohužel my tyhle podhledy 150 000, ale... 150 a s tím, že se po těch zkušenostech, kdy se vlastně zařizovala kancelář pro masku nad poštou, bo v prostorách bývalé knihovny, kdy se ta cena taky prakticky zdvojnásobila, tak já jsem měl za to, že opravdu už tento odhad je zpracován pečlivě a že k žádnému jako takovému překvapení tohoto typu, že jak tu slyšíme teďka, že to vyskočilo zase okolí díky tomu plynovému kotli plus podlahám plus ústřední utopení, tak to jsem jako opravdu doufal, že tohle už se nestane. Jako jo, a... Dobře, Honziku, stalo se to, je to moje chyba. Ten rozpočet původní, když dělal pan Činčík ten návrh, tak tam byl od paní Fajfové rozpočet přes 400 000. Já jsem si myslel, že když to budeme dělat vlastníma silama, že budeme kupovat jeho materiál a bude to dělat pan Mach, který tady byl zaměstnaný ty zednické práce, že prostě se nám podaří dostat tady na tu část, to byl tomu odhad, byl špatný. Omlouvám se za to, myslím si, že není potřeba to rozhodovat. Jenom já bych chtěl upozornit ještě na další návaznost, jako, která s tím souvisí a mluvil jsem vlastně na toto téma na minulé schůzi. Víte, že tu se dá na začátku nějaký takový odhad, jako kolik to asi bude stát. A v podstatě všichni počítají s tím, že to je vlastně zanedbatelná částka, jo? Tak se na to pozve, protože to není až tak významná částka, tak se na to řekne, to je nic, jako, to nejsou žádné peníze, tak se na to pozve tady ta místní firma a potom v průběhu té stavby, kdy už je tam vlastně už tam má prsty v těch dveřích, už jí tam nikdo nevyhodí, tak se ta cena zdvojnásobí, víte? A to je vlastně další problém. Tady nebyla ale žádná stavební firma, i o to si opravdu děláme své pomoci tady sami, takže dobře, jdeme k dalšímu bodu, teď jsem se z toho ztratil, máme rozpočtové opatření číslo 11, bod 37. Tak, oprava chodníků od nádraží, tady v rozpočtu jsme měli 200 000 Kč, protože chovatelé mají letos výročí 50 roků od svého založení, tak je nějakým způsobem žádali, jestli by nebylo možné opravit ten chodník před nima, že už jim to sliboval pan starosta Krumpolc, když byl, a my jsme počítali, že se nějaká část ucelená toho chodníku opraví, protože z té ankety vlastně vyšlo třeba, že ten chodník je ve špatném stavu, tak jsem podařilo se mi přesvědčit radní, aby jsme opravili ten chodník před těma chovatelama s tím, že se opravuje se ten kousek po ty kacovi, kteří mají udělaný ten věc svůj z pěkné zámkové dlažby. Měli jsme tam dvě celné nabídky, obě dvě byly víceméně podobné, do ceny 350 000, proto jsme ten rozpočet tady navýšili o 150 000. Peníze jsme na to vzali ze sesuvu půdy ve Veselé, kde jsme měli částku, tuším, 390 000 na nějakou spolu část, kde byly vyhlášené dotace právě tady na ty sesuvy, které jsou v té třetí kategorii jakoby nebezpečné, ale protože jsme nestihli zpracovat projekt v dostatečné době a na podzim bude vyhlášena znovu, takže zaplatíme z této částky jenom projekty a zkusíme podat žádost do vizny na podzim, proto tady ty peníze zůstanou více méně ušetřené a použili jsme je na navýšení té částky, té opravy toho chodníku. Tak asi to je k tomu. No, že ještě mohli to mluvit o tom slouku tam, no, v zatáčce. Jo, v zatáčce je tam ještě sloup a ten víceméně, protože asi víte, že to přeložení sloupu je otázka několika set tisíc, když by se měl oficiálně žádat o přeložení sloupu. Proto to řeším s panem Kratinou a ČES vlastně není ochotný posunout ten sloup do parcely vedle, kde je takový ten dům vedle kočíbů a takový neupravený domek, nevím teďka číslo popisné. Nicméně povolili by posunout ten sloup co nejvíc jakoby do toho plotu, až zařezat do toho plotu, tak aby nezavazal teďka, jak je v tom chodníku. Mám to i s nějakým budoucím majitelem toho domku Škaredého, když tak řeknu domluvené. Takže chodník se teď udělá, protože zkoušel jsem s tím jednou Kratinovým to, aby se podařilo sloup posunout teďka v tom období, ještě než se udělá chodník, bohužel se to nepodařilo.
i ten chodník, můj požadavek na firmu byl takový, ať se stíhne do poutí. Už to vypadalo jednu dobu zase pan Javorek, který nám vždycky dává, to se vyjadřuje ze strany policie, byl na dovolené, takže to povolení přišlo až pozdější. Firma Mezla Janíček, ale jakoby finšuje, takže by tento týden chodník měl být hotový a příští týden by se měl asfaltovat. Ale ten sloup se teda už posunout nestíhne. Ale při nějaké příležitosti, až bude vyplá elektřina, tak věřím tomu, že ten pankratina ten sloup tam posune, protože podobným způsobem to udělá, když jsme dělali chodník na Luchách, kde prostě sloup posunul do půl metru schodníků a nikdo o tom ani nevěděl, ještě tak řekli, takže udělali jsme to touto cestou. Ne, tady nemůžeme říct. Ale tak asi věděl. Tak jestli je nějaký dotaz ještě to musím. Pokud ne, tak... Já bych měl prostě vás dotaz, jako obecně, ale vlastně konkrétně, ale i na vás, že to na ostatní rekonstrukce těch chodníků, prosím vás, co se děje s tou původní dlažbou. Já jenom k tomu jedním detem dodám, že znám případ vlastně z města Valašského Hřebíčí, kde se loni i letos jako rekonstruovali sídliště na Křížné. A tam vlastně na té straně u autobusového nádraží a tam v podstatě jako obec tuhle původní dlažbu, nebo město, pardon, omlouvám se, město nabízelo tuhle původní dlažbu za nějakou jako symbolickou cenu občanů, kteří to měli zájem a byl na to dokonce i pořadník v tom Mezříčí, takže já bych se chtěl zeptat, jestli tady něco takového jako nastalo, nebo nastane teda. Ještě předpokládám, že ta dlažba se nešla rozjet a že by lidi o to třeba i měli zájem, tam to vycházelo, byly ty muslim zrovna tyhle, tahle velikost dlaždic a za metr čtvereční po nich chtělo město nějakých asi 27 korun, takže když se to, je to sice pravda, že už to je jako starší dlažba, ale zase ve srovnání s cenou za novou dlažbu, která by stála asi 150 nebo 180 korun za metr čtvereční, tak je to pro ty lidi jako zajímavé a na to se chci zeptat. A ještě dodám, že tady, když se to opravovalo vlastně před tím obecním úřadem a před hasičským výletištěm, tak tomu nerozumím, proč to obec, jako ty pěkné velké dlaždice, kterých jako tam byla většina a zlomek je teda popraskaných, tak proč to nenabídla za nějakou odkupovou cenu občanům a vlastně tam nastalo to, že se to za směšný peníz vlastně prodalo té zhotovitelské firmě, nebudu jmenovat, víte asi všichni, kdo to byl, jako úplně směšný peníz. Jako, jo. Dobře, děkuju. My tu dlažbu jsme si pozbírali, budeme ji taky odprodávat. Pravděpodobně to bude cena kolem 50 korun za metr čtvereční. Máme dlažby, ty staré ještě na drobné provozovně, musíme tam s tím trošku dát pořádek a dát to nějak do pořádku, aby jsme zjistili, kolik tam toho třeba přesně je a pak bych to chtěl třeba do Zašovských novin, protože ti zájemci o tu dlažbu jsou, o tu starší, takže my jsme to taky chtěli nabídnout. Takže děkuju. Rozpočtové opatření číslo 11, které jsme měli už, jo, na vědomí, a teď máme 12. Ale to 5 korun za dlaždičku. 5 korun za dlaždičku. Já jenom, aby k tomu opravdu v nejbližší době došlo, protože už jsem se na to informoval, možná tady před 5-10 lety jsem o tom mluvil, myslím, s panem Těhanem, on se možná vzpomene, a on mi teda to musím zase potvrdit, že se jako to, co říkáte o tom, že to je uskladněné někde na drobné provozovně, tak to se zhoduje, nicméně jako je otázka, kolik tam toho zůstalo, víte, a kolik tam toho zůstane. Takže jako jestli by se k tomu odprodejí té dlažby nemělo přistupovat vždycky okamžitě, když se to něco vší, protože potom zjistíme, že si polovinu někdo někde odvezl a budeme vědět vlastně kde. Dobře, máme další bod 3.8, rozpočtové opatření číslo 12. Kde budou vlastně prostředky na učené stezce ke zpracování žádosti, zkouší se vlastně dotace, takže se uvidí. A tu žádost zpracovává kdo? Masa. Dobře, takže jestli nejsou žádné dotazy. Takže to
mám další rozpočtové opatření na úrovni. A bod 3.9. O tom už se bude hlasovat, takže to už jedna než to zastupitelstvo, tady jsme to dali spíš, je to přesun jenom v paragrafu školy, ale je to přesun z investičních a mezi investičními a neinvestičními prostředkama, jsem si to tady zařadila, aby se i vědělo, jak to bude. Ve škole po výběrovém řízení zjistili, že rekonstrukce šaten nebo tak rozšíření školního klubu bude méně, než se původně zamýšlelo. A rekonstrukce šaten, my jsme měli původní opravu, že uděláme vlastně jenom podlahy a takhle, ale podle toho, jak jsem viděla nabídku, tak jsem se rozhodla to dát spíš na rekonstrukci, protože se dělají nové příčky, protipožární dveře, jo, takže v podstatě jde o přesun 300 tisíc ze školního klubu na šatny a vlastně přesunutí té opravy těch šaten jak kdyby na rekonstrukci, na investiční akci, takže bude o technické zhodnocení. Takže oproti původnímu rozpočtu se ty šaty navýší o 300 tisíc, zase tam se to plní, jo, a tam se to plní. Jako tam, jo, když jsme původně na začátku roku, tak jsme opravdu si mysleli, že se opraví podlahy, že to bude oprava, jo. Ale teď, když jsem viděla ten položkový rozpočet, tak už je tam víc i, už jsou tam i ty rekonstrukce, něco je oprava, ale prostě v rámci té jedné fakturace, co bude, tak se to dá už jako teď na technické zhodnocení. A kdo to bude dělat, jak je máš, se můžu ptát? No zatím to není, já pár slov, tím, že se ušetřilo na tom školním klubu, kde bylo 1 300 000 a ušetřilo se tam přes 300 tisíc. A když jsme potom se dívali na ty naše šatny, tak původní návrh, ten nebyl zpracovaný jako projekt, že řekli jsme si, musíme udělat novou podlahu, protože chceme nové šatny. S tím souvislo, že se tam musí udělat elektrika, protože ty světla by třeba zasahovaly nad skřínku, nebyly by mezi skřínkama, musí se tam vymalovat. A když je to ve sklepení a budeme tam mít nové šatny, nové skřínky, že se tam udělají nějaké ty podhledy, protože jsou tam trubky, jsme ve sklepě, aby to aspoň bylo vidět. Takže jsme to odhadli asi na toho půl milionu. Pak jsem tam využil návštěvy stavební komise, která tam byla, aby se podívali teda, že si ta šatna to zaslouží, ty stavební úpravy. No a navíc jsme tam konstatovali, že teda budou skřínky na těch bočních stěnách. Konstatovali jsme, že tam to nebude vhodné, protože tam byly takové kapsy, kde to vlhne ta stěna a že by ty skřínky nemusely dopadnout dobře. Takže nakonec jsme se rozhodli, že nebudeme dávat na ty stěny ty skřínky, dáme je doprostřed. Tím se samozřejmě trošku zúží ten únikový prostor, ale řekli jsme, že bychom udělali sanaci z té vnitřní strany, znamená okopalo by se to, dalo by se sanační omítka, ale protože to prosakuje stejně jak zvenku, tak je tam naplánované, že by se to odkopalo a byla o tom řeč tam na té stavební komisi, která tam byla přítomná, aby se to odkopalo, dala se tam kanopová folie a se vrátilo zpátky. A při té příležitosti, když to bude ze vnitřní strany odkopané, tak by se tam vyměnily dva svísle odpady, které se tam taky viděly, že to bylo už talitě nastavená plastem a zase zpátky. Takže ta cena vyšla, že těch 10 tisíc by na to nestačilo. Tak jsme využili, že se to přesuneme z jedné jakoby místnosti školní do místnosti druhé. Ta cena může být nižší, určitě tak jak tam, ale přesunuli jsme jenom tu část, která tam zůstala. A může být nižší. Kdo to bude ještě dělat, tak tam u té podlahy, to je velkoplošná podlaha, tak tam to udělá firma, nebo si znáte firmu Tlaček, tam někde je, ti dělají ty velkoplošné lité podlahy a na ostatní věci zatím se pomocí uděláme všechny ty likvidační práce, možná okopání té omítky a další věci a pak, co se dá udělat s pracovníky, třeba naházet z té vnitřní strany tu omítku nebo zvenku, to se ještě uvidí a dohodneme se, jak to bude. Z odborných prací je tam akorát ta elektrika a no tak o té podlaze jsem už mluvil na to. Ta elektrika udělá tím té elektrika. Tak proto se to jaksi přesunulo. Či jednou, když už tam to prostě zlikvidujeme tu podlahu, tak by bylo asi nedobré za 2-3 roky tam zase okopávat znitřku stěny, aby to tam zase padalo, aby jsme třeba podlahu mohli poškodit, že by se udělal příjemný. A to potrubí, když se budou dělat ty podlady, to je v pořádku, nebude se muset to zasahovat v rámci? To je potrubí, které zatím nikdy nic se s ním nedělo, je to zadělané, jak se to dříve dělalo v sádře a omotané takovým jakýma obvazama, tam bude topení,
nemělo by se stát. To bude jenom takové lehké podledeno, aby ty trubky tam jak tak nebylo vidět. Když nevyjdou peníze, tak se nebudou dělat, to je jasné. Když by nevyšlo, tak se neudělá třeba některé ty věci. Jo. Jenom jsme chtěli využít těch ušetřených peněz, že bychom to udělali jakoby kompletně celé. Byly tam nebo tam ještě vyvstalo topení, protože dneska ty radiátory litinové od stěny zabírají 25-26 cm a tím, že jsme tam nedali skřínky a dali jsme je do prostřed jako do jednoho pásu, tak se únikový prostor zmenšil a hasič s tím měl problém. Protože ty radiátory zabírají 26 cm. Říkal, ještě by to chtělo 10, tak se tam vymění jenom a dají se tam tenčí deskové radiátory, aby ten únik, aby nám ta razítko byl dostačující jako únikový prostor. Takže zase i topení tam bylo. Vymění se tam 11 radiátorů litinových, které zůstanou ve škole jako rezerva, proto kdyby někde se něco stalo, a dají se tam ty nejtenčí, tak aby, říkám, bylo to kvůli hasičům. A zase ty jednotlivé boxy, jak jdou, zase kvůli hygieně, musí mít nějakou vzdálenost, kde ty dětská mohou sedět v té skříni a mluví. Takže jsme byli limitovaní hygienou a hasičema, jak to udělat. Kolik vychází mi ty čtvereční podlahy do kolečka? Kolem tisíce korun. Kolem tisíce korun mám to jen. Můžu se ještě zeptat na ty skříňky, my jsme tady dělali ten návrh, jak to bude, ale já jsem se chtěla zeptat na ty skříňky, jak budou ze spodu. Oni budou uzavřené lamino, nebudou tam přijít nějaké kary sítě tam, kdo byl? Takové pletivo, jak kdyby. Já ty skříňky mám tady, budou to skříňky, které jsou velice jako dobré, když to tam tady na té plece. Jsou to skřínky, které mají ze sporu kary síť, to znamená, že je to absolutně odvětrané. Děcka si tam můžou dát i třeba deštník, který pěkně se prostečí tou vdikou, steče to na podlahu, to děcka může uklidit. Pak tam bude nahoře políčka a dva věšáky proti sobě a dvoje větrání ještě ve dveřích té skřínky plus hlavička. Až tam najdeš, tak jak tam bude. Jenom jste viděli, že jsme, protože tam ta řeč o tom, jak to bude odvětrané a jestli to tam nebude zapáchat a tak dále, tak tam jsme to takhle tímto způsobem řešili. Už máme, protože v skřínky platí škola ze svých peněz, tak už tam proběhlo nějaké to řízení, že už daná firma. Ale to vidíte, že to je zatím jsem ze školy, navíc jsme, tady tam zastupitelstvo, navíc jsme ještě řešili, oni tam dávají šatny, dole dávají poličku, ale já jsem říkal, že holky, když nosí kozačky a byla by tam polička, tak by se to musel ohýbat, tak jsme tam dolů tu poličku nedali. Ještě zpátky o jedno zpátky. Ne, otevřit ty šatny, tam jak vezí šatny, tak tam ještě adresář, zastupitelstvo, šatny. Zošela, tak. Tak teď pustí fotky. Takže ty skřínky vypadají takhle. Jo, je to jeden kus, jednolitý, vždycky zárama k sobě, je to všechno uděláme ten skovovou a tak vypadá ta skřínka, to znamená, vidíte dole tam tu mřížku, nahoře skřínku. My budeme mít ještě jeden věšák z druhé strany, to jsme si tam dali do požadavku, ale bez zvýšení ceny. A 300 věšáků stojí 9000. To je 30 korun. A takhle to vypadá ze spodu, to znamená, že teďka se tam dostane, cokoliv tam spadne, deštník tam může být, je to odvětrané. A v těch dveřích jste viděli, že jsou dvě, ty, tady dole je vidět ta jedna větrací a nahoře druhá. A bude to barevně jednotlivé, ty řady k sobě budou barvy. Modré, červené, zelené, žluté. A zase se to prostřídá. To už je stejné potom. A teď to zavři a nahoře je ty fotky. Jo, musíme na to ještě jednou to otevři, šatny, zašová a nahoře ten půdorys, ale to můžeš muset zvětšit, co, tam to naklikej a zvětš to co nejvíc. To už je navržené, tak to jsme posílali té firmě, jak to má vypadat a tady, když s ním popojedeš, zpátky nahoru, tak tady už je vidět, jak je to červená, to znamená v tom, jak budou ty dneska chodit, tak ty skřínky budou červené. Z druhé strany zelené, tady máte modré a takhle. A na těch bocích vidíte, že už není žádné topení a ten únik je tam takový, je to na 302 skříně. Takhle by to mělo vypadat. A ty skřínky, to říkám, jsme našetřili z těch peněz za to, když jsme ušetřili na to peníze. Já bych rád viděl dneska, jak bych po vás žádal 600 000.
Skřínky si platí školu. Skřínky platí školu. A to byla vysoutěžená cena a druhá nejlevnější byla 820 a tady bylo 990, tam bylo 240 tisíc rozdíl. To je jako, a když jsme šli do plechových skříněk, že jsi říkal i o plechových, jako, pak jsme ustoupili, protože to se jako prohýbá a tak dále, tak tam byla nejnižší cena taky 820. Takže, ale říkám, dopadlo to s těma skřínkama dobře, protože jsme využili známosti a tím, že v Zašové je oddíl házené ze zubří přípravka a oni to dělali zubří a oni tím, jak hrají házeno a tam v tom městě, kde se to dělá, oni tam byli, hráli nějaké a ten pan ředitel a to nám dal poručení a oni nám to dali za cenu, co pro zubří. Tam to dali ve sledu. Takže dopadlo to relativně, jako víc než 600 tisíc, já jsem na to neměl šetřený, takže jsem musel jít do té částky. A ten prostor však nějaký tedy zvětšen, to tam vejde. Tam vejde. Ale tam bude chodbička z jedné strany, jestli jsem to dobře pochopila. Jen z jedné strany, jako ty skřínky budou mít ozdobou dvou stran, že bude chodou. No, tak se bude chodit z jedna, že tam je to pohled. Jak teď se chodí? Z jakékoliv strany se můžou chodit děcka. Samozřejmě obuté to ráno rovně, ale pak už se tam můžou dál. Potom ještě tam byl jeden problém, že když jsme dávali na hygienu, tak nám řekli, jak to, že máme skřínky pro 300 dětí, když v rejstříku škol máme 400 žáků. Tak to museli udělat ještě, kde dáme těch 100. Ale to se realizovat zatím nebude, protože to jako do budoucna, ale na té jedné chodbě, v tom přízemí, je naplánovaný v projektu, ten projekt projde stavovacím řízením, zůstává to skoro stavení povolení, ale to se třeba bude stavit za 10 let, když přibude žák. Ale musíme to mít, aby jsme splnili požadavek, že máme prostor pro 400 děti, to byl další taková věc. Takže se to nedalo dělat jenom tak, vyměníme a jdeme. Ty vyšákové skřínky drátěné, tam jich máte 400 bez problémů. A bude to do konce prázdnic? Bude to stihne, nebo mělo by se musí. Stihnout? Mám domluvené od 22. srpna v tom týdnu přijedou se skřínkama. Až do té doby, protože to je poslední týden, pak už jsem do školy, do té doby musí být všechno hotové. Ty skřínky budou na klíček? Budou na klíček, dítě bude být. A zvažovali jsme nějaký jiný přístupový systém pro děti? No, může být kódový systém. Školní jídelna nebo obědnávání. To je taky možné, ale to vyšlo poměrně dost draho. Jako, tady to máme v ceně, kdy má dítě dva klíče a školní má centrální klíč. Ona když ztratí, náhodou si nepřinese, nechá to doma, v něčem takovém budeme to nepostřebovat. A zvažili jsme něco takového? Tak do budoucna se to může, až se to všechno zkazí, tak třeba to můžeme zkazit. Ne, nemyslím jako teďka vůči těm skřínkám, jo, ale celkově. Kontrola dětí, přišli do školy, objednávání obědů a však objednávání obědů. My tam máme i kameru, která sice nenatáčí, takže může tam být bez souhlasu toho úřadu pro ochranu. Tak máme celé to zádveří a víme, kdo nám jde a když máme nějaké podezření, tak vyjdeme ekonomka nebo kdokoliv do toho je školní a prověří se, když to bude načít, on tam táčí, tak s ním může pojít dokoliv. Jo, to je spíš hodná o té úvaze, jako jestli do té elektronizace. Takže to je všechno zkušenosti. Jestli nejsou žádné dotazy další. Mám tady písackou poznámku nebo dotaz těch chybějících 100 míst, kdy se prosím vás jako realizovalo, jako potom jakým způsobem, že by se někde nedmíli. Máme širokou chodbu, tu dolní, co tam je směrem ke školce, kde byla dříve školka, skála tam na školní knihovnu. A mezi těma jednotlivými dveřma je třeba 20-metrový úsek, tak tam by se prostě dali vyšákové skřínky, nebo popřípadně skřínky dřevěné. Namalované to musí být. Jo, to tam by vyšlo těch 100 skříní.
Takže to mám. Musím, to spíš to. Dílo 1, 2, 5. Jo, děkuju. Takže ještě, prosím vás, jenom takovou poznámku k tomu. Krátkou, prosím. Jako, děkuji panu řediteli, že nám to tenkrát vlastně v podstatě neplánovaně dal na program té stavební komise, kdy jsme šli do terénu. Já jenom takovou poznámku, prosím vás, mě trochu mrzí, že tam, že jedna z variant jako nebyla, jako i když chápu samozřejmě výhodu z těch samostatných skříněk, tak mě mrzí prostě i třeba co do výše investičních nákladů tady na rekonstrukci těch šaten, tak mě mrzí, že jedna z variant nebyla jakoby rekonstrukce vlastně jakoby toho stávajícího systému těch kojí. Myslím si, že by to šlo udělat taky velice pěkně a troufnu si říct za třetinové náklady, že by to sebou neneslo jako rekonstrukci, osvětlení a i by tam byly, dejme tomu, nějaké organizační výhody. Prostě teďka, když tam si stoupne někdo na jeden roh té šatny, třeba někdo jako z vyučujících nebo tak, tak je, má jakýs taký prostor po celém prostoru té šatny, jestli se tam někdo nachází nebo ne. Jako škoda, no, ale jestli to takhle rodiče chtěli a obec to chtěla, tak jako samozřejmě nic, no, ale škoda, myslím si, že by to šlo udělat za zajímavé peníze a ještě mě trochu mrzela jedna věc, že vlastně já, když jsem tam chodil asi před 20 lety na tu školu, tak ty šatny vypadaly úplně stejně a mrzí mě, že od té doby se na to vlastně jako vůbec nešáhlo, v podstatě díry v té hladké podlaze, ty, které tam byly za mě, tak tam jsou jakoby do teďka a mrzí mě, že tam nebyla snaha aspoň ty díry spustit jako zpravit. A v podstatě jsme mohli zjistit, jestli je tam nějaký problém, jakoby, co se týká spodní vody. Víte, jestli ta voda tam nějak zlíná a důsledkem toho je to, že tam jsou tyhle díry v té podlaze. Jo, já se jenom obávám toho, že abychom nezjistili, nevím, jestli ten projekt nějak řeší to, když se tam odbourá teď ta stávající podlaha, asi bude potřeba tam opravit i tu původní hydroizolaci, víte? Takže jestli toto tam ten projekt řeší a jestli je to v tomhle vašem cenovém návrhu nebo v úpravě v té rozpočtové změně, abychom potom nezjistili, že zase se nám to o něco navýšilo. Dobře, Honzo, děkuju. Tam, když tam byly dvě firmy na to podlahu, tak ani jedna nekonstatovala, že ty praskliny jsou s tím, že by tam vznikala spodní voda. Jo? Prostě to popraskalo za tu dobu, ty léta, co tam je, jak asi ten beton vysychal nebo tak. A i když máme ty boční stěny takové vzduté od té vody, tak ani ta podlaha hned u těch stěn nevykazuje vodkost nikde. Takže by neměla být, že tam by neměla být spodní voda, která ovlivňuje tu podlahu. Proto mě třeba mrzí, že se fakt za těch 20 let s těma lokálníma jako defektama nic nestalo, jo? Že bylo zřejmě spraví. Tak už se to spravuje. Mám dotaz, můžu mu dotaz k tomu usnesení, tady je ten komentář, co je to EPS? Elektronický úřadní systém. Takže prosím vás, nechám hlasovat. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo rozpočtové opatření číslo 13/2016? Kdo je pro? Zdržel se někdo? Jeden se zdržel. A byl někdo proti? Někdo. 12. David přišel, tak jo? Paní ředitelka přišla. Jo, pardon. No a dobře, prosím vás, já bych ještě k těm finančním záležitostem, není to sice v zápisu, ale chtěl jsem to s váma předběžně projednat. V mateřské školce rekonstruujeme teďka kuchyň. Ta rekonstrukce byla původně naplánovaná na dvě etapy. První etapa se měla dělat letos, druhá etapa příští rok. Když jsme to s realizační firmou procházeli, tak je ta možnost, že by se to stihlo obě dvě etapy udělat letos. Nicméně nemáme na to dostatek financí. Proto realizační firma, kterou je firma Epi Rožnov,
by přistoupila na to řešení, že by to letos celé zrealizovali a my bychom jim částku, která by vlastně scházela, dofinancovali až příští rok z příštího rozpočtu. Je to zatím, bude to věc nějakého jednání, nicméně jsem vám to chtěl takovou informaci podat, pokud by, protože škoda, paní ředitelka už tady není, ale paní ředitelka by se moc přimlouvala za to, aby se to udělalo tímto způsobem, protože by se nedostával vlastně vinec ve školce na dva roky. Takže pokud se dohodneme takto s firmou EPI, tak bych byl rád, kdyby jsme to takto udělali a do rozpočtu na příští rok by se přidala částka, která je teď asi 350 tisíc korun, která nám chybí k tomu, aby se mohly realizovat celé ty celá zakázka. A jaká je celková částka té rekonstrukce? Je to 6 milionů. No, 600. Tam jde o to, že když jsme dělali rozpočtovou změnu v tom dubnu, tak jsme, ta vysoutěžená cena je o 900 tisíc níž, než byla ta projektová. Jo. U té druhé etapy, která byla asi 1 300 000 podle mě projektová, to ta byla nějak 6,2 nebo 6,3, mám takový pocit, ta první, jo. A je nějakých 5,9, jak bych musel, ne, 5,2 nebo tak nějak, 5,2. A ta druhá etapa je asi o 100 tisíc jenom, jako je kdyby nižší, než byla ta projektová. Tam už tak velký rozdíl není, jako ta první. Oni se teď dohodli, že když tam vznikl tak velký rozdíl, pokud by nevznikl tak velký rozdíl, tak by to bylo bezpředmětné a prostě jelo by to podle plánu příští rok. Jo. Ale když teď ten rozdíl, co nám chybí v tom rozpočtu, protože tam byly ještě nějaké projekty, jo, a takhle, je asi 350 tisíc. Co nám chybí? Co nám chybí, jak kdyby dofinancovat. A my, když jsme chystali tu 13. tu rozpočtovou změnu, tak už jsme o tom jak kdyby věděli, ale nevěděli jsme, z čeho bychom ty peníze eventuálně pokryli, nebo jako měli jsme ještě před nějakýma výběrovýma řízeníma a proto jsme řekli, necháme to teďkom, řekneme to a když bychom se mohli dohodnout tak, že buď to dofinancujeme příští rok a necháme firmu to zafinancovat, anebo to potom pokryjeme v září a uvidíme, některé stavby třeba se neudělají, nestihnou udělat, někde peníze ještě zůstanou, takže třeba přece jenom bychom udělali rozpočtovou změnu v září a doplatili bychom to v září, takže oni budou celé prázdniny nedělat a to financování stejně půjde až někdy v tom září. A co to je jako první etapa? Ale to vybavení tam zůstane, to nerozové nové. Ne, jako tam není nové vybavení. Není tam nové? Něco tam je, ale není to všechno, dělá se to, seřazuje se to jiným způsobem. Můžu k té kuchyni, no tady do toho pán, že já už do toho, váš pan ředitel udělal krásnou soutěž na ty šatní skřínky, takže tam něco vysoutěžil. Jo, tady u té soutěže, když jsem si vytáhnul, co jsem vlastně našel na internetu, ohledně rozpočtu, ohledně toho, tak jsem došel k závěru, nebo toto, že ta soutěž, jo, si myslím, že tady není problém to přefinancovat, až ty ceny jsou tam celkem plnotučné, jo, oproti cenové úrovni, co je státní, jo, když se dělá soutěž, tak většinou třeba my na zemních pracech chodíme za 50%, jo, i níž, jo, tady je toto, ale nikde jsem nenašel sumář nebo jako skladbu za technologii. Já bych chtěl vidět seznam technologie a rozpočet za technologii. To dělám asi 2 miliony nebo kolik, ale to jsem nikde na internetu neviděl. Viděl jsem to jenom ve smlouvě, že to je tam jednou částkou a neviděl jsem nikde sestavu. Rozpočet by to mělo být normálně. Není, tam není. Je tam rozpočet za první etapu stavební a je tam rozpočet za druhou etapu stavební. Celý, všechno by tam mělo být. Ale za technologii tam není, není to ani součást. Na výběrovém tom, co se dělal? V našich stránkách je výběrové řízení a tam jsou vlastně slepé rozpočty všechny. Naceňovala to firma EPI a firma Mezlen, či byla nabídku a určitě museli do něčeho to psát. No, ale já jsem to nenašel, jo. To je divné. Jo, ale dal jsem hodně, se ho zvažit. Nebo by se oni to možná někde předali, ale na internetu jsem to nenašel, nebo jako v sestavě, jo. Hledal jsem teďka ještě v minulém zastupitelstvu tu zprávu té laboratoře a to jsem taky nenašel, to jsme taky nedostali. Kterou? Tu zprávu té laboratoře. Hygieny. Ohledně Pavelky, jako když teďka jenom toto. No, jo. Přeskakuju z jednoho na druhé, já vím,
ale to si vzpomínám, že to bylo tehdy, ta zpráva ležela v písemné podobě tady na okně, která se, když jsem se na to zeptal, tak se jenom od tam vytáhla, ale v podkladě nebyla. Ne, já jsem vám určitě posílala, já to zkusím dohledat. Já si myslím, že jsem to posílala mailem, protože jsme to měli i v elektronické podobě. Ale teď možná bych kecala, protože určitě jsem to posílala a teď nevím, jestli radním nebo zastupitelům, jo? To je to vrchnu se, jo? Ale já jsem byla přesvědčena, že to bylo zastupitelům. A říkám, za tu technologii té varny nebo té kuchyně neviděl jsem tam vůbec žádnou sestavu páče. To je divné, protože jo, si myslím, že by to tam mělo být. A by měly být nové tomaty, měly tam být nějaké... Jo, samozřejmě, ta technologie tam je. Jo. A tu technologii jsme si specifikovali my, anebo to... Jako tam bylo v požadavcích? My jsme si nechali dělat projekt, tam přišel vlastně odborník, který řekl, co by tam mělo být, že v jaké kvalitě, v jakém rozsahu a podle toho se to... Podle toho se pracoval ten položkový rozpočet slepý a naceňoval se. Takže zase, nechali jsme si poradit, že jo, tak byl no. Tam přímo člověk, který se zabývá těma technologiemi a tady těch hodky. Takže odpověď pro to asi jako nebude problém to poslat. To by dělal tu specifikaci, no. Tam jde teď o to, že starosta nemůže podepsat ten dodatek na tu druhou etapu, aniž by ten byl třeba příslip toho zastupitelstva. Jo? Takže abyste to věděli, on nemůže vlastně podepsat nekrytou smlouvu. Jo? Tam jde o to, že když by se mohla udělat etapa příští rok, ale to bude celé leto zavřená školka a bude tady omezený provoz. Jo? Takže když ten rozdíl není až tak veliký a firma je eventuálně ochotná počkat při nejhorších scénářích, jo? Já si myslím, nebo my už teď víme, že nebude ten nejhorší scénář. Vysoutěžili jsme nižší cenu na švitovní zeď veselé, takže tam se ušetří v podstatě ty peníze jakoby z vlastních prostředků. Ale bylo to vlastně v té době, až už odešly materiály do zastupitelstva. Jo, a tak jsme říkali, nebudeme to už měnit násilím, stačí, když to prostě potom opravíme v září. Pak je tam ještě jedna věc, kterou možná Honza Bolek vzpomínal na valné hromadě. Vaku se odhlasovalo, že VAK bude vyplácet dividendy akcionářům. Je to 15 korun za dividendy přes zdanění a to vychází z rozdílu. Zhruba nějak 350 tisíc, ale taky jsme dělali ten materiál, jsme neměli ještě vlastně finální částku nebo finální rozhodnutí. Jo. Takže, proto jsme, takže víme, že to ty peníze taky přijdou a dají se taky použít na něco jiného. V případě to na to. Je fakt, že jsem si říkal, pokud oni by počkali do toho příštího roku s těma penězma a nechtěli je po nás, tak jsem si říkal, že by to bylo nejjednodušší teď to, nemuset se teďka vydávat zase z peněz. A předběžně to s nima má paní ředitelka dovolené, že? Protože je to z její strany iniciativa, především, aby se ty etapy udělali obě dvě na jednokrát a bude to dost na knap. Třeba se to ani nestihne, jo? Že ještě ta možnost tam je. Vím, že v té školce tam třeba mají zázemí ty pracovnice, že tam mají krásné nové skříně udělané, možná rok, dva. Ano, ty budeme pak stěhovat. Se nepoužijí, nebudou vyhozeny. Ne. To je dáme do toho prostoru, jak chceme, jak je tato cvičná, ten prázdný měl by bazén. Tam je prázdné místo teďka, takže... A to jsou vystavěné skříně, ale ne? A my se dají rozebrat, my jsme se na to dívali a půjde to rozebrat a odnes. Co půjde zachovat, co si tam budou chtít nechat se zachovat. Co nepoužijou, tak se bude třeba do kláštera všechno a tam uvidíme, co by se z toho dalo použít. Jo? Že zůstaly tam některé ty nerezové spotřebiče, měl jsem tam pana podzemného, který řekl, že co je vlastně ještě hodné použití a co ne, je tam nějaký šporák, který už neodpovídá dneska tím normám, který by Kováček říkal, ten už by ho od dveří vyhazoval, že to tam nemůže být. Takže ale i ten převezeme asi do toho kláštera, protože zase je možnost, když někdo na nějakou domácí zabíjačku by si ho vzal, tak jde nebude nikdo to kontrolovat, takže my jsme ho třeba i ten odprodali. Takže spíš ta domluva je taková, že všechno to odstěhujeme do toho areálu toho kláštera a necháme to všechno tam. A pak by se vidělo, co se použije, co rozprodáme. Já jsem jenom chtěla říct v tom rozpočtu, že tam je vlastně na našich stránkách, jak je výběrové řízení, teď už je ta varna v archivu, takže když se rozklikne výběrové řízení, tak v těch podkladech tam je slepý rozpočet, výkaz výměr a ten se dělí na dvě etapy a když rozklikneš tu první etapu, tak tam máš vlastně hned jako první soubor technologie. Takže na našich stránkách, jo. Já jsem to hledal na profil zadavatele, jo,
Máče, tehdy, když vlastně to vzniklo, tak jsem to hledal pro film zadavatele, ale tam asi dochází, než se to dostane do té složky, jak má, tak asi nějaká časová prodleva, páč, já nevím, myslím, po 4 dnech, co bylo to vyvážené. No, zadavatele a součástí smlouvy je položkový rozpočet už naceněný od firmy, takže mělo by to tam taky být, ale... Ne, na profilu to je, ale tam to naskočí asi až po skončení soutěže, že na profilu by se vyhlásila ta soutěž, tak to na profilu zadavatele nebylo, jo, a teďka se to objevilo vlastně až s tou smlouvou, takže asi se to dalo dodatečně, nevím. Ne, smlouvy se musí dávat na profil zadavatele od 500 000, takže ano, to je vlastně... Ano, to je jako, ale při vyhlášení soutěže, jako vyhlášení soutěže... Výběrové řízení, ano. Ale vyhlášení soutěže na... dodavatele, to tam nebylo. Ne, bylo jen na naší stránce. Jen na naší stránce, protože jo, jak mi Ila psal, že všechno je dle zákona, tak je. Tady toto by se mělo dávat na profil. Ne, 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 to je souhlasím. Může to být, dobře. A druhá podmínka ještě je ta hodnotící a vybírá komise. Jo, a tady se píše, že to vybírala, byl členem vybíral, jako se byl Publicky, Těhán, Krčmář, inženýr Ivan, paní Reprová. Jo, a minimálně, ale dle zákona by měl být minimálně jeden, mít odbornost na prováděné práce, které obsahují to dílo. To znamená, měl tam být jeden stavař. No ne, to je zakázka malého rozsahu, to znamená, že ona se nemusí řídit zákonem. Jo, to znamená, že ani v té výběrové komisi nemusí být stavař. A nebylo by dobré, aby tam byl při takové rekonstrukce za těch 6 milionů? Jako si myslím, že 6 milionů není zrovna malá částka. A vůbec jako celá soutěž. Víceméně rozhodovala rada, ale já jsem tam nebyla, že? Takže... Ne, já vidím, že to jsi byla zmluvená. Chtěla to paní Reprová, jo, jakože se jí to týká, že? Určitě. No. Takže je to rada vlastně paní Reprová. No. Prostě už to je. Bude vzor, no, to je. No, tak už to je. Kdo bude dělat toto, prosím? Pan Tradica. Prosím, paní Bohá, bude fotit? Bude fotit? Bude. Já jsem se jenom chtěla zeptat těch 6, kolik si milionů, to je z DPH nebo bez DPH? To je z DPH. 6 milionů 300 je ty zakázky jsou do 6 bez DPH. Jako první i druhá etapa je dohromady 6 300 000 bez nebo s DPH. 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 Takže bez to je kolik procent? Je 5,5. No, takže chceš po nás předběžný příslíb. Ani jsem nevěděl, že to tak, já jsem... Rozpočtovou změnu zrovna 14, jo, nabízí se to. Víme, že hřbitovní zeď se vysoutěžila za mnohem nižší cenu. To no, bylo... No, tam zbytli 1 300 000, to byla projektovaná cena, vysoutěžila se tuším za 600 000. No, tam je to ušetřené na vlastně. 600 000, tam se něco ušetří. Ale já jsem ani nevěděl, že to tak musí mít ten příslíb, abych pravdu řekl, jak to ta paní ta říká, já jsem vám to chtěla spíš jenom jakoby takovou informaci, že pokud bychom to tak udělali, tak abyste s tím počítali, že do toho rozpočtu těch 320 000 bychom ten příští rok dali, no. Jako do zápisu, je definováno přesně, nesmí starosta podepsat jakoby smlouvu, jako to je velká částka. A no. Je z toho nějaké hlasování, že ano, zastupitelstvo? Jako do toho možná, že třeba úkol pro starostu zajistit i druhou etapu. No a není jednodušší, jestli chcete, aby se to opravdu udělalo, letos ty peníze tam hodnali jako skvalitce. Nebo udělejme prostě 14 rozpočtovou změnu a dáme to z dividend a dáme to z tohohle prostě. Ještě když se vrátím těm dividendám, není to náhodou slíbená náhrada za to, co jsme museli zaplatit? Ne, to ještě řešíme, to slíbená náhradu. A to dopadne jak? Dobře. Jako pořád se soudíme, musím říct, že pořád soudní spor pokračuje, pořád se odvoláváme a jako je to ještě pořád, teď by to mělo jít, myslím, že k nejvyššímu správnímu soudu, ale to už nedoporučuje. Ta právnička, co to dělá, teď by to mělo jít na odpuštění jako na ministerstvo financí, když bychom to brali tak.
ale ten vám slíbil nějakou kompenzaci, ale to se jedná. Takže pokud ta kompenzace projde, tak už bychom to uzavřeli a už nebudeme dělat i další. Jo. A my dvou, pane kolega, že my si můžeme navrhnout nějakou stavbu, jo, kterou by vlastně provedli a pak nám ji předali jako by to vlastně v té hodnotě a více mě nalíčka zkouší vymyslet to, co by nám přineslo největší efekt, to znamená udělat někde kousek takový, kde by třeba se dalo opravit. My jsme si mysleli opravit kanalizaci, která je na záhumení, kde se to vlastně postupně propadá a že oni by nám opravili komunikaci v celé šířce. Jo, tam se vlastně vždycky dělá lokální opravy, takže vlastně v tom úseku, kde se ta dělala ta kanalizace, tak by se udělala celých těch 8 nebo 7 metrů, jak je vlastně celá cesta. Takže by jsme měli vlastně opravenou komunikaci v nějaké části. Oni už to předběžně ví, ale ještě to není tak, že by jako řekli, že ano, že tak něco vypasují, takže tohle udělají. Ale žádná obec nic nevysoudila, ani nic do toho, oni jsou všichni, jak kdyby přibral, mám zabili ten poslední článek, co se kdyby přidal, nebo a opravdu tam není prostě cesta přes ten finanční úřad a přes to generální ředitelství. A nemyslím si, že by byla ani cesta přes Babiše a přes odpuštění. Možná město Vářském Meziříčí má starostu za hnutí, ano, jo, takže... Tak to byl zase byl precedens politický. To oni by pak museli jít jako všem, jo, ale tam si myslím, že oni by měli jako teoreticky šanci, ale zase... Ale pokud je ten mám vymyslel nějaký způsob, je, to bude, to nebude. Takže jestli chcete, nachystám 14, dala bych to z těch dividend a jste bytovní zdi. Ale zase na druhou stranu, jestliže nabízejí předúvěrování a tu variantu jako mít nějakou finanční rezervu, jako, protože jsme v půlce roku, jako, už teď víme, že prachy nemáme, tak jako... Já bych to spíš nechala, až na ten, uvidíme v to září. No, ale jsme tam jako... Jestli jo, nebo ne. Máme před sebou jako... Tam už ani nesnovu se třeba nevyplyne v tom září, takže už se jsme září řekli teda, že uděláme rozpočtovou změnu, nebo řekneme, že to dáme do rozpočtu až příští rok. Jestli bychom se mohli domluvit takto, že druhou etapu schválíme, to píšeme dodatek ke smlouvě a v září se uvidí, jak, jestli se udělá rozpočtová změna, jak na tom budeme finančně, anebo to necháme EPI prostě do příštího roku do rozpočtu až. Ale dohodu s EPI na tom, že by to bylo. Přes to financování to máte. Myslím, že tam by musela být další splatnost na faktuře. Tam je to jenom o další splatnosti na faktuře a musí to být v těch dodatku, by to mělo být. Jste dohodu písemně nebo to prostě jdou to zatím to nemáme. Ale mělo by se to dát. Protože my jsme věděli, že ty peníze na to nejsou a já jsem říkal, že asi ani nebudou, jo, že to jsem nevěděl ještě, že bude hřbitovní zemější, že prostě těch 300 tisíc asi neseženeme. Jestli ale... bych byl Richard i Pavel, ale raději se nechat jako nějakou rezervu a firma, pokud si mi to souhlasí, tak... Je to návrh, který s nima předjednala paní ředitelka, že by to šlo, že ona taky teďka, že jaká ta finanční situace je a takže vím, že... Epi řekl, že i toto by byla jedna z možností, aby se to prostě realizovalo celé, aby by počkali do ledna na skladu. A ona něco nemá ve fondu? Něco má asi, ale tolik ne. Tolik určitě ne. Zdá, že by pan ředitel něco půjčil. Věda všechno do šatna. Oni to topení, na kterém šetřila ta škola, ani vlastně neměli, protože škola jim to byla, myslím, že to lidského hryku. Takže oni neměli ani tu možnost, abych tomu prosila starý k tomu doplnil teda poznámku, jestli můžu poprosit o slovo. Ano, prakticky, já jsem se tu už dneska vyjadřoval několika bodům, ale tady ten opravdu mi připadá jako nejzávažnější, vzhledem k té částce, kterou to bude jako obec stát, a to je těch přibližně 6 milionů, dost jsem se o to zajímal a vám jako zastupitelům jsem, to sami víte, posílal nějaké informace a jako otázky, které mi, nebo otazníky, které mi v souvislosti tady s tím projektem a s následným vypsáním téhle soutěže
na tuto rekonstrukci jako vyvstali a jako mi to mi osobně to připadá jako velmi zvláštní výběrové řízení. Někdo možná trochu se toho dotknul tady pan Bumbala, jinak jsem bohužel jako nezaznamenal z vaší strany jako že by vás to nějak trápilo, já to zkusím přečíst vlastně v takovém příspěvku, který jsem zasílal i do Černových Zašovských novin, bohužel tam se to nevešlo, poslal jsem to asi hodinu po půlnoci, takže proto mi to možná někdo vyškrtl, nebo mi to vyškrtne možná i do příštích novin.